Takže máme tu další neděli, to znamená další rozkecáno. Zdraví vás Vilko, i tu ze so mnou aj Práža. Ahoj. No a dnes budeme rozoberať opět kopu tém. Máme tu Ligu majstrov, Rajolu, Guardiolu, Godina, Kasiasa, Fampersiho, Velbeka, Chytariana, Jajutureho, Plašila, Neymara. No strašne veľa tém, menej otázok, ale strašne veľa tém. Mm -hmm. Takže môžeme začať asi tou Ligomajstrou. Určitě to bude nejzajímavější, no. Tak se čiň. Mám se čin? Tak já jsem se činil v rozebránu. <laughs> ale... Nevím, já bych asi spíš než to rozebrání zápasu, já si myslím, že už jsem to tam jako dost udělal, maximálně pokud bys k tomu jako něco chtěl říct, že si myslím, že v bránu jsem jako řekl všechno, ale spíš na co bych chtěl upozornit, že třeba za mě, tohle je nejlepší ročník ligy mistrů, který jsem kdy zažil. Mm -hmm. Jednoznačně. Já, jako reálně, jsem nikdy nezažil takovýhle crazy ročník. A hlavně, já ještě úplně miluju tyhle obraty. Fakt prostě, jak jsem zvyklý, víc co od Fergasna, uh, Fergie Time, tak já prostě, i když to je jiný tým, tak já z toho hrozně užívám. A prostě top, že jo, a nebylo to jenom teďka, to už se bavíme, že předtím to udělali United uh, proti Juventus. Paříži, uh, Juventus. Juventus proti Atletiku. Tak, Juventus proti Atletiku to otočil, ale někdo i potom ve čtvrtfinále ještě. To Tottenham se City, že jo? A to bylo, myslím, všechno, mám takový pocit. Tottenham se City to neotáčel, ne? No, takhle, neotočil, ale prostě dostali góla v 95. minutě a byl neuznaný. Takže pro mě to je hmm. jako dost podobný, Aha, jako kdyby no, dali gól. Jako, góla. Ten zápas až. byl šialený druhý. No, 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 no tak, tak to myslím, no. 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 Takže to... A ještě, Ajax otáčel s Realom dvoj zápas. Jo, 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 to taky. tak... zápas, to taky, no, jedna prehráli, no, no, nějak tak. Jo, jo, jo. A tam vlastně byla zase ta kontroverze s tím jedním gólem, že jo? Takže to bylo taky jako taky nesmyslný, prostě úplně. Prostě emoce je úplně neskutečně. Normálně takovýhle zápasy jsou třeba jeden, dva ve vyřazovací části. Tak no. jako dva už je dost. ale si jich bylo třeba 6, 7, víš co? A to ještě finále před námi. Tak, ještě finále, na to finále se extrémně těším, no. No, ale nějak neskoro je ty kokso toho, toho roku, ne? Neskoro je pozdě nebo brzo? <laughs> pozdě. Aha, ok. Uh, no, většinou bývá v květnu, no, teďka ještě, no takhle, ono většinou bývá 20, 25, 26 květen a teďka no, je první června. No, o týždeň je skor, mm -hmm. asi ber, mm -hmm. že Premier League končí už teraz. Jo, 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 je to, je to, je už... to divný, jako mně to taky přijde divný. No. A jak končí ostatní ligy, já jsem na tím ani nepřemýšlel, kdybych to neřekl právě. Ostatní ligy tak... končí později? No, určitě, jako můžeme schválně pozřít, ale vím, že toho týždňa končí iba Premier League. Mm -hmm. Určitě končí. No, na no to vím taky. To prostě vlastně dneska, když to rozebráno nahráváme, tak odpoledne bude se hrát ještě No bude se hrát poslední Kolo Premier Proto právě v pondělí no, presne, říkám ty tu. I, i poslední rozebráno v pondělí. Potom už jenom z ligy mistrů a možná z Evropské ligy. To ještě uvidím, to neslibu, ale, ale jako by z Ligy mistrů bude určitě, no. A teoreticky víš, co mě napadlo, že na to finále by se mohlo udělat nějaký společné sledování. Víš, jakože... Jak u mám těba v kumbale? Uh, ne, asi, asi, asi bych sehnal nějaký prostor, nechce, aby to bylo u mě doma. Jakoby ve, vešlo by se sem ráno z lidí, prostě dole v tom kovorku, tam by se vešlo třeba 30-40 lidí, by se tam vešlo. Ale nechci to dělat doma, ale když seženu nějaký prostor, tak, tak bych asi něco takového udělal, no. já, já, jsem, jsem volal ještě, ještě známé, co dělá v kině jestli by nešlo něco takového zařídit, ale říkala mi, že je to hrozně narychlo, že se jakoby by že, to je, že je to hrozně narychlo, prostě, že na to jsou jenom dva týdny na promo. Takže škoda, no, kdyby mi to napadlo dřív, ty vole, tak jsme mohli udělat kino, ty vole. No. Ale nevadí, nevadí, ale zkusím sehnat nějaký prostor možná a teoreticky, když o to bude zájem, tak klidně napište do komentářů, pokud byste měli zájem a... A něco jako takového by se mohlo udělat, samozřejmě záleží, za kolik seženu prostory takže počítám, že prostě vstup by byl třeba za dvě kila. Tak zkuste napsat do komentářů, jestli byste o to jako měli zájem. A když tam prostě toho bude hodně, ale pište jenom fakt jako pokud reálně máte zájem, pokud jste z Prahy a dojeli byste a tak dále. Tak zkuste to napsat do komentářů a když tam bude rané z těch komentářů, já nevím, aspoň, aspoň, aspoň 100, 200, tak bych asi něco takového se pokusil sehnat a, a prostor třeba prosto lidí by, by mohl být jako fajn, no. A bylo by to jako hustá i atmosféra, no. No a pozereme, že ty ligy, no a například francouzská Ligue 1 končí až 18. Či až na, čiže až o týždeň. Hmm, hmm, hmm. Čiže to je dva týždně před finále Ligy Maestro, to je za mě v pohodě, ale proč končí Premier League tři týždně? No jasný, ale i tak je to extrémně dlouho. Vím si, že prostě dva týdny nehraješ a pak najednou no. pojedeš finále a takhle měsíc nehraješ. Přijde mi to hodně divný, no protože za mě týdenní pauza je absolutně dostatečná. dostatečná, Samozřejmě, nemělo by to být tři kola po posledním ligovém zápase, že jo, to je jasný. Ale měsíční pauza je podle mě jako nesmyslně dlouhá i i 14 dní je nesmyslně dlouhých a prostě měsíce je je hrozně. No, a i Bundesliga končí 17. No. Tak dávalo toho 25. dává smysl. Prostě většina kouti, soutěží končí toho 18. nebo 17-18 a tak o týden, úplně podle mě ideál, 25-26, podle mě. Jak to bylo prostě ty předchozí roky, nevím, proč to posunuli, nenašel jsem ani nikde, víš, jakože důvod, proč by to měli posunout. No a si, že před dvoma rokmi, když hrál Manchester Evropskou ligu, mm -hmm. tak dokonce hrali poslední zápas sezóny, hrali v neděli a v středu se hrálo finále Evropské ligy. Mm -hmm. A myslím si, že v sobotu nebo v neděli byla táto. No v sobotu byla Liga mistrů. No a teďka je to jak? Kdy se hraje Evropská Liga v finále? Nevíš datum? To to ani nevím, to to Ty... absolutně nevím. Ale typujem si, že to bude týden před, že to dali na sobotu, týden před. No, to je se podívám schválně. Jinak máš v těch témách RRu nebo ne? Ne, ale teraz mi to vyskočilo. Právě taky. Tak jsem to už nestihl. Hmm, ale tak máme to tu, tak to, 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 jakoby řekneme, ale ta evropská... A už liga, ale... to je oficiálně, Nebo já jsem to na stránky oficiálně nenašel. Podívám se, já to zjistím ještě. Lebo já jsem to pozeral na oficiální stránce ještě předtím, jak to rychle začalo. Aha. A neviděl jsem to tam, ale viděl jsem to iba na Goal.com, věš? Jo, hele, jinak 29. je Evropská liga, takže 29. Evropská liga a prvního Liga mistrů. No, takže je to středu a v sobě... No jasně, to... ale to je stejně hrozně dlouho, že jo? No. To je jako brutálně. Hmm? Nevím, nedáme to moc smysl, třeba, třeba tam něco najdeme, no. Je to oficiální. No, tak to jsou chuj. R -E je tady prostě přímá řeč Edery. Nenašel jsem to na ofiko stránkách, ale mám tady přímo řeč Edery, takže je to ofiko. Tak, tak k tomu můžeme asi možná, nebo máš ještě něco tady k té zemistru a tak? Je tohle jakoby dost asi klíčový téma. Já nemám, já jsem, já jsem zápas Liverpoolu nevíklad, já jsem ho nesledoval. <laughs> jedna kvůli tomu, mál jsem akciu a jedna kvůli tomu, že si pověš prostě, že 3-0. <laughs> A ale zápas s Pursom viděl a to byl masaker. To jsem strašně fandil početinoví, yes, ten yes, Hemucci, yes. že jsem strašně rád, že to dali. Je to dal ten Lukas na konci. Ty vole, super, výkon. Istý, super no. výkon. A psa, psalo i mé mega mega lidí, mi psalo o poločas, kámo, že, že budeš nadávat, ne? Protože jak mají všichni spojeného s tím sonem. No. Tak mi mega lidí psalo, že že prostě, že Vilko je naštvaný a tak, že je to poločasné. Oni si právě asi myslí, že já faním Ajaxu. A já říkám, že já taky faním Tottenhamu, ty vole. <laughs> no a pak, pak jenom, no. pak, jenom, jsem viděl ty zprávy a já, já jsem na to neodpovídal a jenom potom, no, nebo na nějaké, jo, ale ne prostě na všechny, protože bylo fakt ranec. A pak jenom po, po zápase jsem jenom posílal, vysmáte smajlíky, víš co? <laughs> to to byl. Takže podam. a chcel bych si pochválit ještě Jurentého. Toho jsem cel. ten byl super. Jorenteho, ten bol super. Aha. Sisoko Klasika, uh -huh. ten byl tiež masakerný. A ještě aj Danny Rose, napřekvapeně hral velmi dobrý zápas, čiže... Uh -huh, uh -huh. Souhlasínek no Danny tak. Rose se mnou zapomněl rád do, do týmu kola, že jo? Já jsem, ho tam... já jsem viděl, ty jsi tam dal Robertsona, hovorím... Právě. A já jsem ho tam... Toho tromfně. Právě, a, já, a on ani Robertson tady nezasloužil, já tam prostě ho dal, protože jsem nevěděl, koho tam mám dát. Víš, že to no, bylo fakt takový, že ostamal by jedno být jednoznačný. Souhlas, souhlas. No, já jsem, já jsem, na ní úplně totálně zapomněl, že jo, prostě. No, protože prostě, je, jak hraje. <laughs> tak, a hlavně on na konci střídal. To znamená, že já když jsem se zpětně koukal na ty hráče, kdo hráli, tak já tam měl Davise, že jo. Já tam neměl, já tam neměl toho hru, já úplně to úplně to mi tak, vypadal to z hlavy. tak si změní. No, Mě stále ukazuje původného hráča a něm on že střídal. No na, na, tom, na, na, na Huskort, jo, no. ale, ale, jak, jsem, jak jsem koukal jakoby přesto, tak, tak mi to ukázalo právě prostě Davise, jak, protože střídali, že jo, a já klukům posílám vždycky sestavy, jako jakoby do, co dělají šablony, do rozebráno, ne, tak já jim posílám sestavy a co jsem si projížděl ty sestavy, tak prostě v poslední sestavě byl Davis, ne, a já říkám, ty vole, tak ten prostě toho si ani moc z toho zápasu, že ho, úplně, úplně mi, to vypadlo, ty vole. No, no takže a on to... čel na konci, bahorek, no. kvůli tomu, že tu kartu. Tak, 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 no. No, každopádně jako on si tam určitě zasloužil být, no. To, to jako by no, po dlouhý no. době je fakt hráč, u kterého si říkám, ty vole, ten tam měl 100% být v tom rozebránu, víc, co. Že to už se mi hodně dlouho nestalo, že bych si řekl, že nějaký hráč jsem ho tam nedal a měl tam být, jako. <laughs> tak jako my... Aspoň my... máte má aspoň. Jo, no jasné, no. Lebo no, písali tam lidi, že proč není tam rov Aha, aha. No, no, no. Tak doufám, že Adam odpověděl. <laughs> um... Děláme to Eredu. Asi jo, asi jo. A teďka ještě otázka, vemem asi rovnou i Godína, ne? Nebo dělali jsme Godína v minulém, nebyl ještě minulý rozkecán Godin? Tak vem... Ale je tu asi, pia, píja, asi pijata tato odrážka. Aha, tak, tak ok, tak vemem asi tyhle dva, protože samotný video, nevím, asi se mi o nich dělat nechce. Protože nemyslím si, že, že je to dostatečně zajímavý na to, aby o nich bylo prostě samostatný video, no. Možná o tom Godinovi, co se týče přestupu Interu, to jako teoreticky by se tam něco dalo vymyslet, no, ale začne Jsem vědav, jaký dopad bude mít příchod Godina do Interu pro Škriňara. Taky právě. Jakoby to ten Godin by se možná mohl zpracovat jako samostatný video. Protože bude Škriňar, Godin, Devry. Mm -hmm. A plus tam máš ten efekt, že Inter kupuje starý hráče, takže já si myslím, že to by, to by se dalo zpracovat, to by mohlo být zajímavý video. No, OK, Tak toho Godína toho zpracujeme se s velkým ještě domluvíme, kdo to udělá, ale toho jakoby uděláme jeden z nás. A... Ale minimálně asi můžeme můžem ohledně toho Godína minimálně říct, že Atletico to jako prokaučovalo. Protože nechat no, to si určitě. ujít ty vole zadarmo jednoho ze tří nejlepších stoperů na světě je, <laughs> je prostě úlet. A chtěl tam teda jako obrovský prachy, on v tom Interu bude nejlépe placený hráč a dostal smlouvu na tři roky což je jako nesmysl prostě. Je mu teď 33, bude mu 36 a bude nejlíp placený hráč. To je jako by úlet. No, ta, ta no, jako to, je... to je úplně nezvládnuté opět do strany Inter. No jasný, no, ta, ta smlouva je jako nesmyslně obrovská a dlouhá hlavně. Takže částečně se to ze strany Atletika dá i pochopit, pokud chtěl i po nich takovýhle peníze, tak si říkají, že jako jo, Godin je super, ale je mu prostě 33, jak dlouho bude na vrcholu rok, On klidně může jít příští sezónu už dolů, že jo? Víš, to nevíš. On úplně může se odpálit další sezónu. Tak, Absolutně. tak. A mají tam, víš, co mají tam chiméze, Ten, ten je hrozně top, mě hrozně se líbí. A Savič sice není úplně tak top, ale myslím si, že nepotřebuji ani nějak extra kupovat stopera. Jako takhle jednoho, jo, protože aby měli někoho do rotace, ale nemyslím si, že by to musel být nutně stoper do základu, ale klidně by to mohl být stoper i, i jenom na lávku a prostě hrát s dvojicí Chiménez. Savič a, a za ním má nějaký stoper na lávku, protože ono se mluví o tom, že třeba odchází Lukas Hernandez, který jako má, má být stoper, ale on stopera v atletiku stejně nehrál, hrál levý beka, že jo? Pol na pol hrál, no, myslím. Jo, ale takhle, já většinou, když jsem ho viděl, tak prostě hrál levého beka. Mhm, ale já jsem robil, když jsem robil obajerní video, tak ono myslím pol na pol, Aha. pol stoper, pol levý Ok, ok, ok. No, každopádně asi jako jeden super OK, ale myslím si, že aby, přivíš, aby přiváděli nějaký velký jméno, tak to si myslím, že je pro Atletico teďka zbytečný, že ten Chimene se Savičem na, zároveň už jsou tam dlouho, jsou sehraný, znají se. A jenom je otázka, jestli dokážou nahradit tu vůči roli Godina, no. A potom máš ten point, že prostě Juan, Juan Franovi je 34, Filipemu Fel, je prostě taky nějak 33, myslím. No určitě. A taky ob, oběma končí smlouva po téhle sezóně, je otázka, jestli prodlouží. Tam ještě jako žádný info jako nemám, i když jsem četl, že by tu smlouvu jako teoreticky měli dostat. Nebo minimálně jeden z nich, ale levej back je pro atletiku absolutní nutnost jako teďka už, že tam nemají nikoho. No to určitě, že nemají. Takže, takže ta, ta, tam určitě no, tam, tam je to jasný. A pra, vpravo už mají Ariase, takže to, to, už je jakoby vyřešený no, ale, ale i tak pokud to jde Juan Fran, tak někdo na lávku aspoň. Pokud neve někoho z akademie teda. No a vedavý, s tím No a co se týče Erery? No, no. no, a co se týče Erery, tak můžeš ty, jak jsem teďka povídal o Godinovi. Jinak o, ještě o tom Godinovi uděláme samostatný video. Určitě, já si myslím, že teď, jak ještě jsme o tom mluvili, tak tam je spoustu těch tém. Na rozdíl od Erery, tam je to dost jako jasný, no. Já ja, nevím, mám k tomu povedať. Asi len to, že tragedii ostávají a dobrý hráči odchádzají. Absolutně si to nevím vysvětlit, jak hmm. je možné, že Erera odchází a půjde do zadarmo a zadarmo do P, že? Na 99% si myslím. A bude tam totálný král. Mm -hmm. Absolutně tomu nepochopím. Za mě mm. RRA po Pogbovi druhý nejlepší záložník United. Tak to asi, snad asi nikdo nemůže napadnout. ani. a prostě RRA odjde. A potřebuješ teda zase dvoch záložníkov mm. středných. Už potřebuješ dvoch tým pádem, lebo prostě Ma Matič je pomalé, neohybné i všetko. A nevím, mm. prostě... Nie, že by se z smlouva Errovi, přivedl se iba jeden záložník a řešila se hlavně obrana, ale teraz potrebuješ dvou hráčov do stredu, potrebuješ stopera, potrebuješ pravého beka, potrebuješ pravé krídlo a kde oni koupí 6 hráčov. Prostě to, to je v píči, no prostě. Jakoby... Ne, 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 vážně... ako to je. M... Jakoby... Ne, jako, z... je... hmm. hmm. prostě. Je, je, ne, nedává to absolutně žádný smysl. No. Vím si, že United už teďka mají obrovské problémy a pustili jednoho, dejme z tomu, no, 105. hráčů v klubu. Určitě. Klidně bych to řekl takhle. Jednoho z hráčů v klubu a pustili ho zadarmo. Jo? A kdyby ho pustili teďka za 40 mega, tak musí říct, jsem si podal, pane bože, proč ho prodávají? Tak, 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 no, určitě. Prostě era bojovný tak, založník, tak, no. vybojuje lopty, odmaka to. A hlavně je to presně. týpek, co a miluje klub, prostě... že jo. On prostě era by se no, rozkrájil a... pro United, ty To je přesně ten hráč, který no, chceš a mít. A hlavně stávat United, že odhodlání, srdce, něm, čo všetko, A prostě nevětšího takého dríča mm -hmm. srdce, ale prostě pustíme. No jasný, mimo, mimo odchovance, je prostě era největší srdce. Je jednoznačně. Bez, bez Ako, jakýchkoliv pochyb. To je, ne, to je komentovat situaci United, to Hmm. Katastrofa. Hmm. Jenom já přečtu to, co tře teda říkal Erera. Uh, je to jeho oficiální prohlášení. Jo. Srdci mám červenou, věděl jsem to od první chvíle, kdy jsem nastoupil a oblékl tento dres. Cítil jsem se zvláštně, když fanoušci vyvolávali moje jméno a byl pišný na to, že mě fanoušci začali považovat za součást neuvěřitelné historie klubu. V každém utkání, ať už jsme vyhráli... Ať už jsme vyhráli nebo prohráli, dokonce i když jsem nemohl nastoupit, jsem chápal, co Manchester United znamená. Budu se pamatovat každý ze skoro 200 zápasů, protože bylo ctí hrát za největší klub v Anglii. Um, no, nechci k tomu nic dodávat. Jsem Já jsem tě smutný, ale nepochopím, že trojica Young, Smalling, Jones z mluvy dostala. Amen. Hmm. Hmm, jdem dál. Hmm, FIFA zakázala na tři měsíce činnost uh, agentovi... O, oh, ježiš. to ty, reči. Rajolovi. <laughs> hmm. No? Víš proč? Já to nevím. Já nevím, proč. Měl tam nějaké problémy s nějakým takým hráčem, který prestupoval v rámci italianské a holandské ligy. meno nevím, ale myslím, že to bylo mezi prestupom Uh, mezi týmami Sasuolo a nějakým holandským pec z alebo ako se to vyslovuje, tak mu zakázali činnost na 3 měsíce. No tam idem, že to, že kvázi nebude moc pracovat cez nejakú část letného prestupového období, ale myslím si, že jeho to velmi neovplyvne, hmm. lebo on ne tak ty prestupy bude robiť. No a víš, co udělali, jako proč mu to nejaký, zakázali? prostě nějaký ten nezrovnalost tam byla mezi těmi dvoma hráčmi. Prestupovali. No Který prestupoval mezi dvoma kluby. Aha. Aha, aha. Někde, a nevím, jako o co konkrétně se jednalo. No? No, vůbec. Myslím, že mezi Sasuolom a holandským no, týmem. Tam bylo něco. Aha, aha. To jen tak jsem tam chcel. OK, OK. No, každopádně, jako reál, reálně, pro ní si nic nezmění. on jenom nebude. No, změní se pro něj něco, protože on ty přestupy může domluvit, ale bude pro něj těžší si vyjednat mm -hmm. provizi teďka. Víš, jak to myslím? Protože on tu provizi může dostat neoficiálně. Ale to pro ně bude hrozně Aj. složitý. Víš, že to bude muset dělat nějak přes třetí stranu, což bude jako hodně složitý pro něj, no. Ale možný to určitě je, nějakým způsobem, ale určitě si myslím, že ho to ovlivní. Nemyslím si, že to ovlivní jeho jako svěřence, že on i tak bude moct domluvit ty kluby, ale teoreticky bude to prostě muset domluvit tak, že třeba tu provizi dostane až za rok. Nebo víš, jakoby až v zimě třeba což znamená, že už se nějakým způsobem obchází ten zákon a kluby jsou v lepší pozici, to znamená, že on dostane méně peněz. Takže myslím si, že ho to ovlivní. Tak nic, že já do už je za vodou. Co ty myslíš? No jasně, jasně, že jo, jasně, že jo, jasně, že jo, Ale, ale určitě ho to je jakoby ovlivní, ale souhlasím, že už je, že už je za vodou. Guardiola říkal, ať kompány nestřílí, ten přiblížil City k titulu. Karaketa prostě. <laughs> jo, ty králo, je neskutečný tam vypálen. Ale prostě pálil, kompany, no. je jako Ejko... dělá to je to. Ty si, že on nikdy nedal gol z takovýhle, nebo nikdy nedal gol mimo vápno. Nikdy vystrelil. Prostě hlavičku, no, já taky hlavičku, ne, no. Zrou, Jakby, reálně ne, no. prvního kopu, jako to v tom ja. je dobrý. <laughs> ale že by vystřelil někdy. Podle mě ani, ne, pro mě ani nedal to gol To vůbec, já taky nikdy ne. Já, ne, to asi jo, no, ale zrovna víš, že tam jako odrazil, to asi dál nohou. Na to, na to, v žádném případě, to 100% prostě nedal. prostě taká hmm. No a, a, hlavně víš, co jde o to, že on je kapitán, prostě on je fakt ten srdcař v City, ten týpek, který pro ten klub dejchá a zrovna on vystřelí prostě ne úplně titul, protože to nebyl poslední zápas, ale dalo by keď, si říct, že skoro keď, keď jo. Když teda s porazí, tak souverejně dajme tomu 3 alebo tak, tak právě ten gol bude taký, který si budu všetci pamětať. Že ten, ten souhlas, gol byl ten, souhlas, který tam souhlas, dal no. titul. Já si to osobně myslím. Já si taky myslím, ale záleží, jak porazí. Já si nemyslím, že třeba Brighton prostě nějak rozdrtí. Kámo, budou hrozný nervy, bude to poslední zápas, všichni budou nervózní. Já si myslím, že to bude no. o jeden maximálně, o dva góly. To bude, jako... bude záležet od Aguero jak... Samozřejmě, když bude 0-0 a v 94. dá Aguero gol, mm -hmm. tak samozřejmě, bude to ten gol, který taky. Ale prostě, když to bude tak, ten tak, tak, zápasu, tak, pohodový úplně, tak všichni budou vzpomínat na ten kompanýho gól. Mm -hmm. To gól. Tomáš na jako například, na, uh, keď teď rozhodoval titul proti United, hej, to bylo jasné. No a kdo podle těla vyhrát titul? Hele, já si myslím, že teď už je to, dalo by se říct, nějakým způsobem skoro jasný. Uh, Dej jenom o to, jestli si ty zvládnou svůj zápas. Já si myslím, že jo, ale jak už jsem říkal, nemyslím si, že by to měl být nějaký extrémní rozdíl, že by vyhráli 4-0 nebo něco takového. Samozřejmě můžou, je to o tom, jestli dají rychlý gol. Když dají rychlý gol, tak klidně jim můžou dát i bůra ale pokud nedají třeba do poločasu gol, tak si myslím, že to bude nervy, stále budou to velký vědče. nervy, protože tady už to není o tom o fotbalové kvalitě, tady budou obrovský nervy ze strany City, naopak Brighton o nic nehraje, ty jsou totálně v pohodě a stejně tak Liverpool, když to tak řeknu, tak oni budou taky podle mě úplně v klidu, protože ten tlak na ně žádný není. Nikdo, momentálně nikdo neočekává, že Liverpool vyhraje titul. Vůbec nikdo. Mm. Právě ještě minulý, minulý kolo proti Newcastlu na ně byl tlak. Protože hráli předci. Ale víš, jak oni oni věděli, že prostě víš, budu dostávat info o tom, ako se zápas hraje. Ale nebudou ho dostávat během zápasu, podle mě. O polo času dostanou. My, myslíš? No dobře, trenér to bude vědět, ale jak se to rozvíjí hráči? Maximálně od fanoušků. Pokud si ty dostanou gol, tak oni začnou skandovat nebo něco, to jo. No právě, ale podle mě určitě budu vědět, aký je, ak, ako se vyvíjí druhý zápas. Určitě budu vědět. No, jako takhle, jsem přesvědčený, že to budou vidět hráči na lavičce, ale jak to chceš předat hráčům na hřišti? No, len vravím, len, len podle toho například, že bude, vravíš dlouho 0, 0 a to fanoušku a ja prostě budeš od nich počuť. Mm -hmm. Víš, že prostě mm -hmm. budou zpěvat něco, alebo se těší, kdy dostanou jo, hocičo jo, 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 prostě. Ty prostě, no, hráči nesný. to možná nebudou vědět, že dobré dal na 3-0 a guero, alebo prdavají 0-1 po gole, nevím, to je jedno. Glena a Marieho, nevím, hej, to je jedno. Aha. Ale budu vědět, že máme titul, nemáme titul. Toto budu vědět stále. Okay, to okay. mě, jo, to jo. To, to, jakoby to souhlasím, ale stejně si myslím, že ten tlak na ten Liverpool bude mnohem, mnohem jakoby mnohem menší, protože reálně někdo nikdo menší, o nichka neočekává. Takže já, si, já hodně by mě překvapilo, kdyby Liverpool poslední zápas nevyhrál. No ale jen si predstav prostě tu situaci, že prostě budu vědět, že oni ten titul mají a, a, a u nich bude stav 0-0. No to je jasný, to, potom, to už bude v prdele. Tomu bude půjde k potom, to bude průseb, jak si myslíš. To je ono, to je ono. A bylo by velmi vtipné, kdyby skončila Premier League tak, že obě týmy mi prostě. <laughs> <laughs> to by bylo <laughs> to by by bolo, mega prdel, no. To by bylo by by úplně prostě, to len by potřiarkl tuto sezónu prostě, nikdo ne? nechtěl jít do TOP 4, a na konci nikdo ani titul nebude chtít. prostě prerabí. Ale, ale tě, to, to vím, se podle mě nestane, já si právě myslím, že to přesně doplní tu sezonu, že právě oba dva byly byli fantastický a myslím si, že oba dva ten poslední zápas zvládnou, oba dva vyhrajou. A víš, že to jenom fakt jako počkrtne tu sezonu, že ta TOP 4, prostě fakt tam nikdo nechtěl celou dobu, ale naopak, ať už Liverpool nebo City byli dokonalí a, a myslím si, že i by se zasloužili ten poslední zápas oba dva vyhrát a dokončit tu sezonu oba týmy jako mistři, i když jenom jeden jako oficiální mistr. Tak, tak. Ale jedna věc jenom, víš, co se stane, když Liverpool vyhraje titul? No. Oni nedostanou ten pohár. <laughs> Protože ten pohár je jenom jeden, že jo? A on bude na stadionu City. Nečetl si to? Ne, absolutně. No, tak on, prostě prostě nemůžeš ten pohár rozpůlit, jo. A je jenom, nebo takhle, přirozeně je jenom jeden a ten pohár pro vítěze Premier League bude na zápase Brighton City. To znamená, když Liverpool vyhraje titul, tak dostane repliku toho, toho poháru a až potom samozřejmě oni ho přivezou, jo. Ale jak budou slavit na tom stadionu, tak to bude nějaká replika, která je připravená, ale není to prostě ten oficiální pohár. No to až tak vadí, podle mě. Nevadí, ale je to takový Horší horší by bylo, by bylo, by bylo, by bylo kdyby mě dostali, absolutně Jo, no, tak to musí, to musí, jasně, že tam musí něco No, mít, to už nikdo nebude řešit, že to je taky, alebo také. No, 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 as, jako no, nebude ve finále, to bude jedno, ale jenom taková zajímavost, že, že to se může ne, moc já jsem myslel, že vlastně nic, vyhráli jsme. <laughs> je to Liverpool, Dali tak nepotřebují nic. <laughs> jdeme novou. Ne, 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 ale jenom tak jako... Zajímavost, Hej, no a to dává jakože zmysl, že trofeje je iba jedna táto. Nebo mm -hmm. vlastně potom asi, nevím jak to je v první době, jsem to nikdy neštudoval, ale ono to je tak, že ta trofej, kterou dostáváš je jedna putovna, ale těbe potom ostávají právě ty repliky asi, ne? Tak to je úplně. ale takhle je to myslím v NHL. Ale já myslím, že ve fotbale se dělá nová vždycky. Nebo ne? A že vždy... Tak mohli, tak mohli zrobí rovno dve, víš. Prosím? Tak mohli zrobí rovno dvě. A to to už by nebylo ono, že jo. To už by nebylo ono. To máš prostě ten point, že je jenom jedna, že jo. Jenom jeden originál na no světě. Toto to nevím, Víš, či je jeden originál, alebo prostě jedna putovna a to, to jsem nikdy neštudoval, po Fuha, hele taky to popravdě, nevím. A klidně nám to napište do komentáře, pokud vy to víte. A nebo hoj to no. odkaz na nějaký článek, kde je to rozepsaný, to bude lepší. Na nějaký na nějaký zahraniční článek, kde to, kde to bude víc rozepsáno. Ale podle mě to bude tak asi, že bude se robit iba jedna a ta bude ostávat asi. Jako je, nebude jedna putovna, nebude Tak, jedna putovna. Já, já, já jsem o tom jako myslím si to taky, že bude prostě každý rok se udělá jedna a, a ta zůstane v tom klubu. Asi, asi, myslím, to by dávalo smysl. Bylo mm. Byla blbost, že by byla putovna. No, třeba jak je to v tom NHL, tak moc nerozumím tomu, víš proč, jakoby, že, že tam nedostávají, tam dostávají repliky, ne, v NHL. No tam jeden Stanley Cup. No právě, jeden a ten se, ten se vždycky šeruje, že jo. No. Což nevím, mně, mně se líbí víc ta, ta varianta, že prostě udělá si jeden pohár, a pro na každý rok. Mhm. by se mi to víc, no. Tak uvidíme, no. Ako to dopadne. Vlastně uhum. dneska. No, jestli dneska, dneska uvidíme, no. A ono tohle i tohle rozkecáno vyjde nějak až odpo. Takže je dost možný, že myslím si, že většina z lidí to bude. Proč uvidí odpo? O, protože Dave ještě stříhá tu tu challenge. Jaj. Takže a nevím, možná už ji bude mít hotovou v sobotu večer, nevím, ale je možný, že se ještě bude nějak v neděli třeba ráno jako dodělávat. A takže, takže, to, takže to možná vyjde odpověď. Takže jako... gratulujeme si ty k titulu. ještě jednou? Že gratulujeme City k titulu. Kámo, no. Byla to fajn, sezora. Ale ne, jakoby já snad, snad přeci ty by to jako mělo vít, ale, ale a myslíš, že hej? Aha, dobré. Myslím, myslím si, že Je sranda, keď vyhrá Liverpool, no. Ma to zabijú potom. No to jo, no, ale, ale stejně si myslím, že... My, Minu, my jsme hovorili. No. Barca to, že Liverpool to neotočí. 4-0 nemůžu vyhrať. Kola, no. Jeb. Jo, <laughs> no. no. Ale tak to, to by to čakal, víš, nám to, to, nám to lidé potom písali, že... Ho, že vyhráli 4-0 a tak. Ale, tak, no, tak to reálně by to typoval. Že... Ale jako, jako, jo, na jednu stranu jo, ale na druhou stranu já už jsem říkal v tom minulém rozkecánu i v rozebránu, že prostě Liverpool nehrál vůbec špatně a v žádném případě no. si se nezasloužil pro hru 3-0, jako by v ža, absolutně žádný případě na Barceloně. Protože že, tak. a já jsem několikrát letos kritizoval Barcelonu, všichni mi ty vole v komentářích psali, že nemám rád Barcelonu a podobné hovna, ale... <laughs> Reálně ta Barsa stále, prostě nehraje dobrý fotbal celou sezónu. To není o tom, že by teď jednou vybouchla, ale oni celý rok nehrajou dobrý fotbal a závisí to jenom na Messi. Vem si, co včera, nebo co ne včera, ale prostě co v Lize mistrů Barsa udělala. Jakoby nic, kromě toho, když se něco povedlo Messimu. I, I, v tom prvním zápase, i v tom druhém teďka, Messi podle mě odehrál jako dost dobrý zápas, nebo minimálně dobrý, ale zbytek toho týmu, Kámo, ty ty ofenzivní hráči jsou úplně mimo z té Barcelony, ale úplně Coutinho, to je prostě, jak bych řekl, já průměrák. Průměrák. No. Ale ne, jako samozřejmě Coutinho je fantastický fotbalista, ale na křídle je průměrný. Jo. Suarez su, taky nic. Nula budu, prostě víš, kromě toho, že. No Suárez, ale Suárez už prostě od, odchází, jakože. No, jasný fyzicky. Přirozeně no. ve no, prostě. no, no, to jo. Ale víš, a a kdo jiný, jakože v záloze to bude tvořit Rakitic? Ty volá asi těžko. A nebo Vidal? Víš, že to, to tam prostě jako nemáš reálně ty hráče. Ještě když ti napravím pravém beku hraje, Sergi Roberto, který udělá dva sprint, dvě sprinty za sezónu, by mohl závodit s Matyčem. ty vole. Máme jinak otázky. Jedna je, jedna je v kategorii hlody, jsem to tak pomenoval. Jak? Týka, hlody. Jo, jo, jo. Tvoje kategorie. Ka se po, po, to uh, pojmenovat jako velková kategorie. Hej, a jedna otázka si je aj na Sergiho Roberta, a to potom projdeme. OK. Prideme, jdeme k tomu teraz? No, klidně, klidně abych, abych se trošku zastavil k tý, u té Barcelony, protože je to podle mě. První otázka je, no. uh, je pro Sergiho Roberta vhodná pozice jako krajného obráncu. Ne. Nebolo by lepší, kdyby hrál skôr v zálohe? No, je pro... No, není to pro něj vhodná pozice, ale v záloze by nehrál v Barceloně. V Barceloně by nehrál v záloze, přesně tak. No. A mně se, se mi dopáčí o veľa No Měsí jednoznačně, a já, já to říkám od té doby, co se mi přišel, on je hrozně, hrozně, a on je dobrý. prostě, on je prostě klasický právě obránce, tak. Sergi to v životě nebyl právě obranca. Souhlas, souhlas. A, a jak vravíš, ručná brzda, no, celý život. No, jasné. <laughs> to může pro tě je dobré, to no. <laughs> <laughs> Oni dva by mohli tam závodit, ty vole. A, s Alonzom. No, taky no. A. A... potom tu je otázka ještě z kategorie. Ale ne, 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 kam to až nechal, nakonec, nebudem to dávat teďka. Ne, ne ale ne, dobré bylo, mě se páčí. No, já vím, že se ti páčí, jak ji dáme nakonec. Dobře. <laughs> ale, ale jenom ještě jsem se chtěl zastavit, když u, u té, Barcelony, že oni jako reálně, my můžeme si říct, že teďka zase vyhráli titul, ale jako kdo ve Španělsku by jim ten titul měl teďka momentálně vzít? Nikdo. Víš, že Real Madrid, ten je úplně mimo. Atletico, ty jsou schopní ztratit i s barem. Víš, že oni, oni prostě brá... oni, oni hrajou, dejme tomu, s předposledním týmem a stejně brání na Nula. Oni 1-0 prostě hrajou naproti, takže dají gola z rohu. No, Víš? A jinak to máme ještě potom aj otázku, že či by jsme v Varse trenéra, případně koho byste angažovali. Mm -hmm. já, já, jsem určitě pro a není to, chci zdůraznit, že to není kvůli tomu, že prohráli jeden zápas s Liverpoolem. Nikdy jsem nebyl, nikdy nejsem a nikdy ani nebudu fanoušek toho, že po jednom zápase se trenér vyhazuje, ale Aniže po jednom zápasu se podepisuje. Vis, Olegunar Gunnar Solcher, po zápase s Paříží. A nemám prostě rád tohle, že po jeden zápas něco udělá. Jeden zápas neudělá ani hovno. Prostě důležitý je dlouhodobá koncepční práce a co se týče Valverde, Valverdeho, tak ta hra Barcelony je prostě hrozná. Nedá se na to dívat a reálně, ten, kdo je tahá dlouhodobě z problémů, je z Messi. A je obrovská škoda zabít Messiho po takhle defenzivním trenérem, protože Messi, OK, už stárne, ale pořád, když okolo něj dáš top hráče, tak okolo může vytvořit neskutečný tým. Víš, prostě tak, taký, taký hráč už, už, se možná len ani ani nemá Len treba podotknout, že Valverde podpísal někdy v marci, nebo kedy nový kontrakt. To je jedno, Mourinho taky podepsal tří letej kontrakt a pak ho za tři měsíce vyhodili. Ne za tři měsíce. To je jedno, prostě, ale... No takhle, dobrý, na, kon, na, na konci sezóny to podepsal a v půlce tý dalšího vyhodili. V půlce to podepsal. Mal rok a půl přešel z kontraktu a podpísal nový. No, a ok, takže to bylo rok, jo. Takže po rok, po roku skoro ho vyhodili, no. No, ok, no, a, no, tak to na tom ani nic moc nemění. Nebo... Víš, to, je také dva měsíce. Jo, takhle, je... jo, jo, jo. Hm. Ale jako ne, nevím, jestli a Valverde zůstane nebo odejde, ale myslím si, že by byla obrovská chyba, kdyby zůstal. Já, já to říkám, jak říkám, není to otázka jednoho zápasu. Nikdy prostě by to nemělo být a neměli by se hodnotit trenéři podle jednoho zápasu. Je to, je to stejně, stejně jako se sázením, prostě nechcete uh, dávat všechny peníze na jeden zápas, ale je to prostě něco, něco jakoby dlouhodobého. A tohle, co se týče trenéra, je to pro mě stejný. Dlouhodobá je prostě ta dlouhodobá práce je absolutně klíčová a pod Valverdem to prostě dlouhodobě nefunguje a jediný štěstí má, že Barca momentálně nemá konkurenci v Lalize, což je způsobený velice, velice nízkou kvalitou těch týmů, který šli extrémně dolů. A Real, i když vyhrál tu Ligu mistrů, tak to bylo tím, že měli silný individuality, ale herně na tom ani náhodou Real nebyl dobře. To bylo, to bylo ale, prostě... Ale uvidíme prostě, co bude v, s Realem. Potom to letě, nebo Florentino. No jasně, Florentino, já, já očekávám, že Real půjde nahoru. Určitě. No, půjde určitě nahoru. A Florentino tam zakešuje řádně. Mhm. Mm a právě proto Tíže. si říkám, že Valverde prostě. Neříkám, že hned pr, pr, další sezonu, protože Real nakopí hráče, bude chvilku trvat, než to sedne a tak dále. A otázka je, jak to zvládne Zidan, protože je to pro něj taky úplně nová pozice. Jo, Nikdy nic takového předtím no nezažil. A který zjedil top-top tým. Tak, tak měl prostě hotový tým, který, který mu on dal jinom, no ne jenom, ale dal mu takovej ten poslední dotek geniality. Jo, ale měl hotový tým a dokázal s ním ale fantasticky pracovat. Ne, nebudeme určitě brát Zidanovi jeho zásluhy, protože vyhrát tři, třikrát ligu mistrů v řadě je neuvěřitelný. Ale tohle je úplně nová challenge. On momentálně staví ten tým. Musí budovat, no. To je no. úplně něco jiného. To je, je, to fakt úplně, úplně něco jiného. Uvidíme, na koho nakupí a tak. Bude to, bude to hrozně zajímavé. Já, se, já se na tohle to fakt těším teďka. Uh, z pohledu, z pohledu spoustu, spoustu těchto, co se bude dít. Fakt jsem zvědavý, co se bude dít v reálu, jak to vyřeší v Barceloně, protože já si myslím, že prostě tam taky potřebuju jako nakoupit nějaký hráče, chybí kreativita. Dost jich potřebuju, no. A, a, i spoustu těch jiných v, Juve, v, Juventusu, jo, taky čekám, že tam přijdou nějaké změny. Prostě ta záloha je hrozně špatná a Pjanić ří... Hři... Veda Timo paradoxně musí posilňovat. Tak, Do tak. Zvěle. A víš, co vem si třeba Juventus? Za mě nejlepší záložník Juventusu je Pianič. A Pjanič no. asi měsíc zpátky řekl, že si do, dovede představit, že by šel do Paříže, víš co? Do Paříže, no. A vem si, že by odešel on, tak oni prostě potřebují reálně třeba klidně i, klidně i tři záložníky Juventus. Ale věš si představit Pjaniča v PSG? To mm, dost těžko, protože jeho pozici už tam hraje Veraty. Myslím, že by tam byl zbytečný. Ale za na druhé straně možno, keby, keby, to dali tým štýlom nějak, A se nevím, jak by to si se bránili, no. ale jak by dali Pianiča na takého toho registu, takého Žoržíňa, ale to on hraje. No to hraje a před ním by prostě byl veratý s Eredom. Ne, neříkám, že kory by, to, kory neříkám, kory že by, to, by to nešlo. Ono by to asi šlo, len, že, asi ale asi když. defenzivní stránky, hej, Neymar Mbappé na krýdlach, ti asi toho vydání odmakají. Hele, jakoby, když už bych to takhle udělal, tak bych dal spíš Verrattiho na, na šestku a Pjaniče na toho ofenzivnějšího, protože Pianič má dobrou střelu z dálky a Verati prostě ten, ten, nedává žádný góly. On dává jeden gol za sezónu, max dva většinou. Takže já spíš bych hrál tím stylem, že právě veraty by byl na té šestce a Pjanič s, s Ererou na té tý, na tý pozici těch dvou bojovných. A já si myslím, že proč by to nemělo fungovat? Já bych to, já v tom nevidím vůbec jsem žádný problém. Pěny, já bych som právě ždal Pjaniče na tu kvazi šestku, ale s tím, že Verati brání. jak. A Pjanič ale taky brání. No ano, ale věš, taky, taky ten štýl Pirlo prostě, víš, Pirlo a dva je buldoci před ním. No jo, ale Veraty prostě není buldok, že jo? Tak není, ale do defenzivní stránky toho odmáka dost. Ne, to jo, to jo, jakoby já s tou myšlenkou úplně souhlasím, jenom bych prohodil pianiče s, mhm. s Veratym a ob, prostě v, v tom mém systému by plnil pjanič stejnou roli jako Veraty v tom v tvém systému. Jenom s tím rozdílem, že pjanič má ještě ten bonus, že dokáže vystřelit z dálky. Mm, že by prostě se pohybovalo trochu výš. Tak, ne, tak, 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 tak. A ani by se nemusel pohybovat jako tolik výš, ale prostě to by, to by měl hlavně RR kvůli, kvůli napadání a pressingu, ale, ale byla by tam prostě ten point, že když je zavřena obrana, je tam někdo, kdo dokáže vypálit z dálky. Což prostě Verati ti nikdy mm. neudělá. On no, nevystřelí za Prostě Veráty by nešel až tak vysoko prostě. Tak, co Tak bychom to mohli povedať. Mm. Souhlasno. Mm. teď jsme se úplně dostali zase úplně nikam jinam, ty vole. Ani nevím jak, ale jsme tam. A začali jsme, začali jsme tému u Guardiola říkal, ať kompany nestřílí. A skončili jsme u po Potom byla Barcelona něco. Mm. A, a teď jsme při který hraje za Juventus mm -hmm. a že bude hrať v PSG. Nebo, možno. možno. No, tam hodil. no zajímavý. <laughs> Dave bude má co robit, když to bude stříhat. No to jo, no. A další tému, co tu máme, tak Kasia se propustili z nemocnice a on řekl, že neví, co bude, jestli bude pokračovat a tak dále. A, a problem, s... no, my jsme to řešili jako minule. Já bych si prostě jenom počkal na to, co se bude dít, protože nikdo nic neví. Důležité je, že je v pořádku, to je to nejklíčovější a nejdůležitější. A co se bude následně dít, tak uvidíme všichni, kdo ví. Víš, co jako nikdo to neví teďka momentálně, ani on sám to neví. Takže jak to, to neví, můžeme vidět my, když to neví on má sám? Celé, má celé leto prakticky na to, aby tak, se to tak, rozhodlo. tak. Velbek jo, jo. si bude hledat angažma, Arsenal z ním už nepočítá, asi to není překvapení, velbek je celý život Márod. Mm -hmm. A skončila mu smlouva jenom pro doplnění. No, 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 tak, tak, tak. čiže asi je nevím. Škoda, já ja som, jsem ja má velbeka stále on domol taky sympatiak. Souhlasím. Já, a... jsem ja, no, ja prostě, když odcházel uh, pod fanchálom do Arsenálu a přicházel Falcao, tak jsem byl úplně nasratý. No jasný, no. Že prostě, že prostě, Velbeka, že prostě Velbeka pustil. A když Velbek bol, aký bol, že prostě on, on, to zakončení nemal, on dokázal spálit hoci čo. Ja, je... Ale já ja jsem, já ja prostě mal strašně nad Velbeka. On byl prostě pro mě hráč taký taký špe, špecifický, ale prostě on ví, že keď tam bol, že on to odmakal, odjazdil. No, jasný, jasný, no, práve. A tak, čiže, čiže Čiže ale na ten Arsenal to už nebolo, Arsenal sa musí pohnúť ďalej a som rád, že taký krok urobili, prostě, že sa toho neboja. Je to angličan, je to všetko, ale proste, že ho pustia. To je akože klobúk dole, podľa mňa. Mm. protože jiný a... klub v Anglicku by si mal z toho brať asi príklad. <laughs> ten červený. <laughs> no, oni pustili, ale prostě najlepšieho záložníka v týme. No, to je jedno. Uh, jo, souhlasno uh, Persí v neděli odpoledne se hraje poslední zápas kariéry hmm, asi takový jako primárně info a pěkná kariéra, pěkná kariéra. možná Arsenalu ho nemají tak rádi ale i tam pro ně udělal spoustu práce United vystřelil titul s uh, Nizozemskem byl třetí na mistrovství Seta a ta rybička, co dal prostě tak to, to, je, je to bude legendární navždycky už ty vole, to já jsem taký gol neviděl. Já ja si myslím, že on prostě měl nil... skvělou prostě kariéru. V, škoda zranění. A tom roku, no škoda zranění hlavně z toho působení v Arzenale. Souhlas. Ale škoda, jinak uh, když jsem při tom gole, při tou rybičku, jak tam preloboval toho Kasiasa, No. tak ten rok, jak byla ta anketa o nejkrajší gol, a ono to nevyhrálo. Vyhrál tam hmm. tedy, myslím, Neymar tam vyhrál, alebo kdo s nějakým solom a hovorím si, tak už tu boli všelijaké góly, ale taký gól nedal nikto nikdy a jako to nemohlo vyhrát, ty Tak je, nikdy nepochopil. To Lebo prostě takou hlavičku nedá nikto. Už tu byly všelijaké voleje, vinkle strely, ale takou hlavičku, prostě ze 16. Bylo to úplně speciální, něco úplně jiný, Úplně. Taký gól jsem nikdy neviděl. Čiže krása. A fan Persie jakože že sympatia, někdy více si po hřisku, jako běhal, hlavně v působení v Manchesteru. A tak, ale byl to taky prostě zabiják, on to aj z hovna dal gol, si úplně. Souhlas, no. A prostě technika práce s míčem, to, to bylo z jeho strany fantastický. On, on dokázal, že mu vystřelíš na nohu a on to zpracoval na, na milimetr. A on to zpracoval, no. To, to byl taký, taký útočník taký, možná už nepřed dnešní fotbal úplně. Mm -hmm. No, to už, moderný, to už ne, no. Ale... Ale super, já mám ho velmi rád Vampersího. Hlavně tím přestupem si ma získal. <laughs> Hele, já třeba nejsem úplně nějak velký fanoušek Vampersího, ale cením ho. Mně hmm. mě totiž, mě totiž. Já nemám prostě rád tyhle typy hráčů, který jako neběhají. Takže hmm. já prostě. Já jsem ho moc. Up... Ale pro na ten fotbal, který byl vtedy, ono to nebylo ještě až. Ty vole, až jako ne, důležit. ale já si pamatuju, víš, co, jak on odešel. Tu jednu sezonu měl super. Jak vystřelil no. ten titul. Ale potom já, já jsem ho nemohl vystát, jak furt chodil. No, víš? Už, ale ono taky víš, bylo, že keď se vyhrál ten titul, tak to bylo fajn, stačilo to. Ale potom aj taká ta vlna přišla takého kvázi jiného, futbolu, uh -huh, a tak všetko. Uh -huh. Prostě fan Persi už na ten futbal nemal. Právě, no. Ale a byl na tam na ještě další obdobě, tři roky, že jo? Ale na to svoje období do 2013 podle mě to byl top top útočník, ktorý ho chceli všetci, jeho chceli aj do City. Jo, ne, do 2013, yes, ano, jednoznačně. Ja, ale potom už zrazu, přišlo zrazu Guardiola, začalo více běhat, všetko, pressing a tak, a tam už čít prostě nepasuje mm -hmm. taky ty A tam, tam už to už bylo jako fakt hodně špatný, já jsem ho jednu Ale, hodně... ale za, mě, za mě je prostě blbost posudzovat uh, teraz útočníka, který mal vrchol v roku 2013, že, že neběhal, víš? Víš, jak to myslím, že? Tedy se hrál tak, teda se hraje tak. Souhlasím, čiže... ale my se bavíme o tom, že 2014 už, to je o 14, rok. 2015 poz... už, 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 to bylo zlé. Tak a to je jenom rok rozdíl, víš jak. A pokud se bavíme, že no 2013 je. měl vrchol a 2014 už to bylo jako fakt hrozný, tak víš, že to není zase rozdíl pěti let, víš jak to myslím, to je jako jedna sezóna. Jako ne, ale tu podstatnou část ještě hrál taky fotbal jako, jako se Jo, jo, souhlas, mám jakoby podob, podobný názor na to, že, že tak ten titul vystříl on s Kerikem, že jo, nebo Kerik na to přihrál a on to vystříl ten titul. Tak. Plus Čičarý to dával spoustu gólů, aby na ní nezapomínali, ale uh, ale byl to fakt jenom ten, ten, ten jakoby jed, ta jedna sezóna prostě, byla ta jedna sezóna. Jedna sezóna, v ale, Manchesteru, ale, v tak, Manchesteru. No, tak ano, ano, v Manchesteru jedna sezóna, ale potom už to ze strany Van Persieho, za mě bylo takový, že jsem doufal, že čím dřív odejde, tím líp. Doslova. No, doteraz nezabudním na zastavu, kdy nastupil... Teraz nevím, či to nastupili v základě, alebo prostě už až po jak to vzniklo, mm. ale hrál se Diamant Já pod Fanchalom, 4-4-2, a hrál útok. Uh, uh, útok byl Fampersi Falcao, mm -hmm. na podhrote byl Mata, a v tom Diamante byl ještě Rooney, Fellaini a někdo. A Kerry to byl? Kerik, já si to pamatuju, ten zápas. Že prostě Runy byl jako kvázi to CMK. Jo, jo, jo. Fellainy vedle něj. Felajny vedle něho, Kerik byl defenzivní, na špici byl Mata a v útoku byl Falcao Fampersi. To byla nejpomalejší co stavat, která podle mě kdy vyběhla na světový fotbal. Nikdy jsem neviděl pomalejší sestavu. V té sestavě nikdo neběhal, kámo, nikdo. To jako ne, ale úplně bez prděle tam prostě já jsem nikdy neviděl pomalejší sestavu, jakože vůbec nikdy. Vem si, že tam jediný, kdo běhal, tak byly krajní beci. Tam byl Valencia a nevím, kdo byl vlevo. <laughs> Young tam byl, nebo stav... Darmian ty Ale ne, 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 Young ani Darmian tam nebyli, protože Darmian přišel později. A já mám takový pocit, jestli, jestli vlevo nebyl Luke Shaw. Ale dost možno, že tedy byl aj Rocho na levo. To je, to je, zvědál, to je taky možný, no. Nevím, fakt nevím, kdo je vlevo. Vím, že v vpravo byl Valencia, ale nevím, kdo byl nalevo. Každopádně jako ty krajní, krajní beci byli jediný, kdo tam jako běhal, no. hmm. To bylo... A dech já si trošku poběhal. No, ten podle mě byl třetí nejaktivnější, co se týče běhání. <laughs> <laughs> ten to tam bombil jinak, no. No, uh, funny, funny, funny story. Ale co se týče Van Persio, tak určitě prostě velká kariéra, zase zaslouží se obrovský respekt a víš, co se mi na něm i líbí? Je to takový krok, že prostě šel to ukončit domů. Mně mě se, mm -hmm. mě se tohle líbí, fakt, fakt se mi to líbí, že jde pomoc nakonec konec kariéry tomu svýmu klubu a je to takový hezký, že prostě vrátí mu to, co mu ten klub dal na začátku. To je, to je podle, mě, to je podle mě super. A tak. chtěl bych tohle vidět u víc hráčů. Ďalej tu máme City a Liverpool zapotkají o titul, o tom jsme už kecali. Mm -hmm. Ďalej tu máme Bayern Mnicho pomůže svému nekdejšímu konkurentovi Kaiserlauten, který bojuje s finančnými problémy a hrozí, že kvůli tomu príde o účast v tretí německé lize. Uradující Bundesligový šampion nastúpi v ponděli 27. května na Betzenbergu proti 14. vítězi německé najvyšší súťaži k takzvanému záchranárskému zápasu. A skvěle, gesto to asi ktoré je možná asi v Německé lige. Souhlas. Neviem pročo, prečo, ale skvelé gesto. Lebo tam je, neviem či, bola to sice pravda, Dortmund či Bayern už tak zachránil aj Dortmund pred krachom raz, nie? Im tam dali A to mm -hmm. pôžičku, myslím. Dlho, dlho to už je, ale viem, že aj im raz pomáhali aj tak. A dokonca nevím, či ešte aj tomu 1860 v Nichu, čo je velký veľký taký, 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 Neviem, či aj jemu náhodou Jo, jo, jo taký, taký, to sa pamatuju. Čiže rivalita sice je, ale, ale je to pekné. No jasný a ono, rivalita na jednu stranu je, ale ona když ta rivalita není, tak je nuda. Mm. Víš, jakože ty potřebuješ tu rivalitu, aby, potřebuješ nějaký emoce prostě. Tak, tak. A v momentě, kdy je nemáš, tak co máš dělat, nic, nudíš se, no. Ale zase, takýchto gest poznáme víc asi z, aj z minulosti, například, keď Manchesteru rozbombardovali Old Trafford, so, hráli na City. Mm, mm, jo, určitě, určitě. Tak a taky těch, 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 těch Ale víš co, je, je to je to i dobou, protože teďka ty kluby mají tak obrovskou finanční sílu, že žádnou pomoc nepotřebují. No, víš, že ono se říká, že dřív byli lidi prostě hodnější a tak dále bla bla bla, ale to, možná je to i pravda, ale to v tomhle případě podle mě nehraje žádnou roli, protože teď je to víš, teď se ti prostě nestane, že ti někdo zbombarduje stadion. No. Jo, víš, to je prostě, je to prostě něco jiného. Ale zase například padlo to letadlo s těmi brazilskými futbalistami, to chápe Koenze. A, hned, hned, a to vysal... hned se prostě podpořili. A podporili hned. se, hej. Takže víš, že vidíš, že něco se stane a to se nic nemění, jedno jestli to bylo 200, 300 let zpátky nebo rok hmm. zpátky, ale, ale prostě nějaká tragédie se stane a vždycky, vždycky to podpoří, takže. Tak, tak. To, to, se, to se mi líbí, že prostě v tomhle můžeš mluvit jakoukoliv řečí ale ale ten fotbalový jazyk prostě tomu rozumí všichni a to, tohle tyhle gesta se, se mi prostě líbí. Ten fotbal spojuje svět ve spoustě, no, vlastně. ve spoustě věcí prostě, je to takový... Spojuje, ale na to bych jsem teda ale navázal, mm -hmm. protože tu máme další tému, Khitarian možno kvůli diplomacii přijde o finále Evropské ligy. Mm -hmm. Kapitán arménské reprezentácie Mkhitaryan během angážma v Dortmundu v roce 2015 vynechal kvůli obavám o bezpečnost utkání Evropské ligy s Gabalou. A ide vlastně o to, že finále se hraje v Azerbajdžane, v Baku. Mkhitaryan je Arménec, jsou tam problémy, je tam nějaký spor, o, nie, o niečo tam je spor. Já ja nesledujem tyto politické veci zvláštne co se týká Azerbajdžanu, a Arménska ale prostě Mkhitaryan se reálně může obávat o svou bezpečnost a je dost možné, že do finále nenastoupí, čo je za mě úplná blbost. A kudy myslím so strany Mkhitaryana, ale so strany toho, že hráč, který tam má prostě být, který bude minimálně na lavičke, mm -hmm. na to finále nepůjde. Hmm. Um, Politika, fotbal hrozné. Tak, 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 no a není to určitě poprví. Já třeba chápu, že tam nejel na ten zápas evropské ligy, Protože prostě tam nejde o to, že by tam nemohl jet, ale tam jde o to, že ty lidi jsou prostě magoři. A ty nevíš, jestli tam někomu přepne a nebude chtít být zajímavý, nebude chtít na sebe strhnout pozornost a neudělá prostě atentát potom na celý tým. No. Víš, a to je něco, co prostě není úplně OK a na druhou stranu Prostě úplně chápu, že nejel na ten zápas Evropské ligy prostě s nějakým gabulou, co ani jsem v životě neslyšel. A to stejně nebylo vůbec podstatný. Ale finále Evropské Ale ligy, finále. to už je úplně něco jiného, A za mě je prostě bullshit, aby to bylo v, v takovéhle zemi, kde jsou nějaký nepokoje. Tam vůbec nemá co dělat finále. Víš, jakože v momentě, kdy se takováhle situace stane, tak prostě finále by tam nemělo být. Hmm. Víš, jakože Ako to je jako Azerbajdžan, jako ako, že, nevím, jako že není tam vojna ani nič prostě, ale mají nějaké prostě problémy s tými Armencami, no. No, tak, a, a to už ale je nějaký problém v momentě, kdy no, se jasná, hráč bojí o svůj problém, život, není možné, aby se tam hrálo finále. No, tam jinak ten Mloučí, Mloučí, už rozprávám čisto po česky, hmm. uh, rozprával, že chcou, aby nějak jim ta UEFA tak jakože garantovala nějakou bezpečnost toho Mkhitaryana, hmm. tak, ale že, no, víš, jako to garantuješ, Čo? Pojedou, no, pojedou to, tam nejako. prostě okolo něj nějaký extra jednotky, víš co, vojáci a, a tak, jako no, dá se to, vždycky hej, se ale... to dá, jenom je to nepříjemnost už pro ten klub. Ale na, no například na štadioně jinak uh, Arsenal s Chelsea dostali strašně málo lískou, lebo sa, no. do Azerbaidžanu je dost komplikovaný let, hmm. čiže tam bude možno dost možno dost veľa místních obyvatelů mm -hmm. a jako ti garantují, že ti na stadion nehodí fľašku do hlavy. No jasný, no. Chápeš, no, jasný, to no, není no, jen o tom, že nějaký hotel alebo něco, autobus, cesta. Ale Ale kamo, prostě... na stadion už to nikdo nedovolí. Tam máš tolik kamer, že to je, to je unreal, podle mě. Ale... Prosím. A teďka je, ale no takhle, druhá otázka je, že se bavíme o Azerbajdžánu a tam je, já nevím, jak to tam mají, ale prostě takhle. Minimálně, kdyby se hrál v Anglii, tak si to nikdo nedovolí, protože tam máš tolik kamer, že prostě. No, ale to, to Není v Anglii, věž, je, to je no, Azerbajžan. právě, a teďka je otázka, kolik oni tam budou mít těch kamer, že jo? Protože to není o tom, že na tom stadionu musí být milion kamer, ale oni i na ten zápas extra tam můžou prostě to finále Evropské ligy, ty vole, tak tam prostě podle mě musí jich tam narvat ranec a musí být sledovaný úplně všechno, zvlášť pokud je tam nějaká hrozba něčeho, No a predstav si, že fanúšik a z dostane zákaz, zakaz na stadion, ale čoho? Evropské ligi, ktorá tam je raz za nevím koľko. Chápeš mm, ma? ako mm. reálne tomu človeku podle mňa možná za nejaké vytržnosti, nejaká pokuta alebo nejaká podmienka hrozila, to je tak všetko. Mm. No jo. <laughs> čiže podľa mňa nevím sice, aký ten konflikt tam je vyostraný, asi ten konflikt je dost, čiže reálne Mkhitaryan tam podle mě nemůže když bezpečně ani na hřisku. A to je a to je druhý point, že ono i když se tam nic nestane, tak už už prostě psychicky bude mimo hlavě, v hlavě, víš. Lebo nevíš, pojde kopať roh ty koxo, a nevíš, komu tam zadrbe. Tak. A a jde o to, já prostě mě, mě mě fakt sere, že se do takovýchhle zemí, kde jsou prostě ty lidi vymletí, uh, se dává se dává prostě finále evropské soutěže. Jako proč? No, tak ale bak, bakuje teda trend, oni Mám zrovna kamarátov, ktorí tam boli. Mesto je krásne, pekné, jako moderné to centrum, všetko víš. Tam v baku bola aj teraz nejaká, nejaké iné velké nejaké podujatie, tam je, čiže oni se tak snaží propagovať aj tak, ale. No, tak jako snaží se propagovat, ale v první řadě by se měli chovat jako lidi, že jo? No ano, ale ako myslím se snaží propagovať víš jako štát, že jsou už moderní a tak, bla bla bla. Lebo vážně to centrum, no, okay, v baku okay, okay, tak chápu, je brutál. tak jsou moderní, a tak v první řadě oni by měli být ty kdo budou chtít zajistit tu bezpečnost a oni by měli být ty, no, víš, kdo budou možnou... tlačit na to, aby Mikitarian přišel, kdo oni vysloveně budou chtít, aby přijel a aby mohli ukázat, že jsou vyspělí, že jsou vyspělí a nejsou zvířata. No víš, ty můžeš chtít, aby ho tam dali, ale jak jsou raz nějaký fanatici, lidé, tak můžeš jít do prdele. Chápu, ale, ale prostě to, to město, nebo Baku, nebo nevím, kdo to tam se... Baku, Baku. No, já, jako jo, chápu, že Baku, ale víš, že ne, nevím, kdo se za se podíle na organizaci tak, je. tak, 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 tak a je tyhle různých soutěží a, nebo ne soutěží, ale prostě výštěhle různých podujatí, jak ty říkáš tak tyhle lidi by měly být ty, kdo budou nejvíc tlačit aby mi kterým přišel a udělali prostě úplně všechno pro to na druhou stranu ty ho tam budeš tlačit a nakonec se něco stane a bude to možná ještě horší, kdyby mě přišel a v, mo v momentě, kdy nepřijde tak to Baku si prostě úplně podkopne všechno, co dělají. Nemu, nejsou prostě pro mě, nemůže to být vyspělý mužstvo, pokud se tam necítí nějaký člověk bezpečně. Město, štát. No, štát je Azerbajdžan, nebo štát je Baku? Stát je Azerbajdžan. No, však. Ale Já si byla klub, ale si byla klub Baku. Aha, aha jo, sorry, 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 sorry. Jo, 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 no jasný. Takže, takže město jako Baku. Že nemůžou se považovat za prostě vyspělý, pokud nějaký hráč tam není v pohodě. A nemůže Asimu. nakonec přijet. Jo? No. Rozpráváme se o Azerbajdžáně asi 8 minut. No, protože mě to seré, ty vole. Nemám takové věci vůbec. <laughs> fakt, fakt mi to úplně vadí. No, uvidíme, jak to dopadne, no. Za mě tam půjde. Mm, uvidíme. Já si tím nejsem Je to v finále. Je to v finále. Mm, a je to dost důležité. No, je to jako je hra se prostě proti Chelsea, je to prostě velký zápas, no. A boju o reálně o Ligu Pro Arsenal pro Arsene. No. Číže, bude tam, ale snad to dopadne fajn. A to je vlastně další zajímavý point, protože Chelsea už má ligu jistou. No. A ale dejme... trofej, trofej, trofej. Trofej, trofej, no. Ale myslím si, že pro Arsenal je mnohem větší jako motivace to vyhrát. No, už keď si vo finále, tak trofej, je trofej, nepozorá se na to. No, jasně, jasně, já vím. Že určitě Sari by... bude, tu trofej získat Určitě, určitě, jo. Ale pro, pro mě bečko, třeba, že už jsem to opakoval. hazard. jsem to třeba opakoval několikrát s tím, že Evropská liga pro mě není jako nějak, víš, jako že velká trofej. Ale, ale určitě ji budou chtít vyhrát určitě. Jenom ale v takovém případě určitě budou se 100% procentně, to je jasný. a prostě jasný, ty si ber, ty si Chelsea Arsenal, ak to nedá teraz přes víkend. Lebo oni mají šancu postupit cestou Tottenhamem, myslím, do Ligy majstrov? No, mají, ale museli by vyhrát 8-0 a Tottenham Aha. prohrát. Aha, takže nemají šancu. No, je tam prostě 8-golový takže... rozdíl, takže Tottenham mm -hmm. musí prohrát. Teoreticky šance tam je, no, ale jako, asi ne. Víš, nie? jako by teoreticky, pokud Tottenham prohraje 3-0 a oni vyhrají 5-0, tak postoupí. <laughs> Dobré. Mm. A, ale já být jakože Chelsea, klub, fanoušik hráč to, a můžem zaměstnit tomu, že můj největší rival, Arsenal, Uh -huh. nebude v Lige majstrov, tak už len to pre mňa je dostatočná motivácia Souhlas. na to, aby som chcel vyhrať. Uh -huh, uh -huh. A trofej je už len bonus, ale uh -huh. prostě to, sa Arsenal je zničený z toho, že nedali tu Ligu majstrov a my sme tí, ktorí mi to zakázali a my jsme ti největší riválí, a tak. Krása, motivácia je tam. Pro, pro fanoušky 100% otázka je, jak velká pro hráče. Tak by měla hlavně ta trofej hnať dopredu. Uh -huh, uh -huh. Je otázka, Jo, jo čiže zaesat na to finále jako jsem ja, nesledoval jsem nějak tu evropskou ligu absolutně, lebo mě ty zápasy nebaví. Já, já jenom na Slavii jsem koukal, no jinak. Já je to... nevím, či jsem reálně neviděl iba naživo tu Slaviu s Chelsea. Aha. Reálně zápas nějaký naživo. Tak to, je, to jas, já, tak já, já jsem viděl hožím. asi všechny zápasy Slavie vyřazovací části kromě odvety v Genku. No. Čiže já nevím, či jsem neviděl iba asi tu slaviu naživo. Na živo Ale ale v finále si potom, lebo to je prostě Arsenal Chelsea. No Čiže je to super. Možno kdyby to bylo finále. Frankfurt Benfica, tak si to ani nezapně, možná. No, jasný, jasný. Že bych jsem to ani nesledoval. Mm, mm, mm. No, ale aj, asi, já asi prej... jo, já bych se asi s... stejně díval. Ale asi já hej, na finále asi. Hej. Já, já jsem já jsem koukal i to semifinále jsem, jsem, jsem jakoby sledoval. Já jsem, já jsem koukal teda Chelsea, ale o, oba zápasy. I ten první, ale já jsem koukal Chelsea asi kvůli tomu, že já jsem chtěl vidět toho Joviče. Víš, že jsem ho moc krát ne. neviděl, tak jsem ho chtěl vidět, jak bude hrát proti tý Chelsea. Dal gol. No, dvakrát. Dvakrát, no. Takže asi jako dobrý. No a jsem, zvědav, jsem zvědavý, jsem I, i, ten Jovič. Nemáme ho tady asi, viď? Nebo máme tady Joviče nebo vůbec? V témech. Ne. Tak co se týče třeba toho Joviče? Tak tam byly ty, špeku, je špekulace No, tak no jasný, jasný. Ale nejenom, že jsem zvědavý. a jak to s ním nakonec dopadne protože on 100% bude stát ranec. A teďka je otázka, protože mu se reálně povedla ty vole jedna sezóna. Předtím nikdy neměl ani náznak, že by, víš, měl být nějak to půtočník. A je to obrovský risk, pokud. No, nikdo ho. Já si myslím, že na 99% ho někdo koupí, že někam půjde. Ale pro ten klub to bude obrovský ale postavit risk. Na něm, postav, ale postavit na něm celý útok bude risk jako svině. Obrovský, obrovský risk, protože tam je o tom, jak to zvládne psychicky, že jo. Te, no. Ale zase... A Borec má, a 21 rokov Jo, ale víš co, pokud se budeme bavit třeba o Barceloně, tak on o ho, Barca ho prostě může vzít a furt tam budou mít Suáreze. Víš, a budou moc tyhle dva točit, že to nebude jenom na něm. No ale kupíš se 60 rokov, za 60 rokov, <laughs> za 60 mega kupíš útočníka a prostě budeš ho brát jako, jako dvojku. Ne, nebudeš a... ho brát jako dvojku, budeš tak. ho brát jako hráči do rotace. No, nebo ne do rotace, ale že prostě bude 50% a 50%. Takhle, ne do rotace, abych byl přesný. Za mě Jovič mě do, do, toho. Do... No či, tím nechci říct, že půjde, ale ona dost podobná situaci je i v reálu s Benzemou, který, který letos prostě ty góly dává. A taky víš, že to tam nebude tak, že, on, že ten Jovič by měl přijít do toho klubu a hrát prostě 99% zápasu. Chápem. Víš, ale že tam bude někdo, kdo rozdílí 100% to procentuálně. 50 na 50, 60 na 40, to něco takového. Ale že to nepůjde míně mm. jak po 40%. Takže jakoby tímhle způsobem. Tak uvidíme, potřebují útočníka, takže uvidíme. Zřejmě nám odpadá Chelsea, která nebude moc nakupovat. Zatím, ještě, ještě se so odvalili, teďka zase. Odvalili zase se, se, odvalili. No, odvalili se, ale k vyššímu teďka. Jím to zamítla FIFA, tuším? Te mm. teďka, teďka nevím, kdo jim to přesně zabít, ale teďka se so odvalili úplně k tomu nejvyššímu soudu. To je ta poslední. Protože on to ještě nikdo nikomu ne nikdy jako nezamít. Ono nejde, Oni se ani už nesoudí o ten trest, oni se soudí o to odložení. Oni chtějí jenom odložení. Podklad, no. Ale ten odklad by jim mohli dát ty to, to je moc silný trest na to, aby. Nemůžeš teda zakupovat dva roky a ty si v situaci, v jaké jsi, mm -hmm. potřebuješ nakoupit, nejlepší hráč ti odchází, mm. dost možno, a ty prostě nic. Jeno, jeno. Já si myslím, že ten odklad by jim jako měli dát, ale je to otázka. Možná to budou brát jako precedens, aby se reálně už takhle nikdy nic nedělo? No, hej, ale precedens si bere, že Atletico dostalo odklad, Barca dostala odklad. Víš, no, takže jdeš na druhé straně. Vím, ale zase, když to vemeš z tohoto pohledu, Barca dostala, Atletico dostalo, Real dostal, ale se to děje tak jestli teďka nebudou chtít ukázat, hele, fakt to myslíme vážně a dáme vám ten trest rovnou. Víš, aby se to mm. reálně přestalo dít. Nebylo by to fair, co se týče Chelsea oproti těm ostatním klubům, ale byl by to, jak říkám, jakoby ten precedens. No. Tak podle mě už len samotný trest, že nemůžeš nakupovat, a když ti to odložia je stále velký trest. Souhlasnou. Lebo ty nikdy nevíš, co se stane během sezóny. No, určitě. Prostě povedal by si, že, nevím, hmm, dajme tomu, že Bayern bude potřebovat dvoch, obran dvoch stoperov, reálně, lebo Boateng s Hamelsom odpadnú, aj keď Hamels hmm. sa teraz trochu pozbieral, ale vieš, chápeš, že no, nečakal chápe. by si to, že úplne obidvaja odidú len tak naraz. Uh -huh, uh -huh. Bayern sa mohol na to pripraviť OK, odchádza Robin Ribery, to bolo jasné, tak kupíme rok dopredu krídlo a tak, hmm. ale nečakal by si, že zrazu budeš musieť riešiť dvoch stoperov. Uh -huh, uh -huh. A to je dosť veľký trest podľa mňa, čiže... No, ja souhlasím, vlastne určite, určite. Čiže ten, ten odklad by mohli dať a... A to. Aj tak bude Chelsea dosť zlé situácii ten další rok, kdyby jim to odložili, lebo zase budou muset riešiť nějaké problémy. Mm -hmm. Čiže. Je to tak. Ja Ture už hrať nebude, chystá se na trenerskou kariéru. Asi se dalo čakať, že už to nakonec nikdy nepodpíše. No tak hlavně, hlavně za tři dny má nározky, takže na sebe potřeba upozornit, aby dostal dort. <laughs> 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 za mě je ale Jaja hráč, který, myslím, že to bylo v sezóně 13-14, mal taký prime, ako malo mm -hmm. který založník na světě. Protože on strelil vyše 20 gólů, myslím. 25, myslím, dokonce. A takýto výkon od záložníka je úplně nevydaný. Čili, co se týká toho primu, tak já je absolútny strop, lebo to, čo on předvádal v sezóně 13-14, to mm. bylo neuvěřitelné. Souhlasím, Ale to byl ten jeho prostě, to bol ten prostě jeho vrchol, který mm -hmm. měl 30 rokov, 31. Hral p... <laughs> nejlepší futbal asi kariéry, jednoznačně. Mm -hmm. Je to tak, no. A on dal, on dal všetko. Ale ví, víš, co, víš, co mě zůstalo víc v paměti, než tohle? Než tahle jeho sezóna? No, uh, ten dort. Cože? No, ten, te, te, ten dort je takovej fany, ale spíš, spíš jako mě zůstávají věci na hřišti, než dorty. A pamatuju si, nevím, co to bylo, ale nevím, jestli jsme to náhodou neřešili minule ten klip, jak tam Ture vůbec neběhal. Řešili, řešili. No no, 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 tak to mi zůstalo v hlavě víc, než ta jeho sezóna. Ale to, ale to už je... To ta, o sezónu bylo... později. O jednu, dva? Ne, myslím, že o jednu. jednu? Já myslím, že je to o jednu, že on, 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 že to bylo pod tím, pod Pelegrínem ještě pořád, že on měl uh -huh. tu boží sezónu, pak se stalo tenhle boží klip a pak přišel Guardiola. Je to možné? Je to možné? Takže... nejvíc mám v piči to, to, bylo, to bylo jako extrémní, no. A fakt hoďte ten klip někdo do komentářů, já nevšiml jsem si, si tam někdo hodil. Ale jestli najdete ten klip, tak hoďte to někdo do komentářů, fakt bych se na to ještě rád podíval. To, to, je legendární, úplně legendární. To je neuvěřitelné, no. Ale jako ta sezona, jako mě, jsem povedat, že já tu mám iba jednu životnou sezonu, že jednu dobrou sezonu v celé kariéře, to určitě nie. Ale ta jedna, 13, 14, jako Globu Jo, jo, určitě on, on i předtím byl skvělý, on byl výborný. určitě byl skvělý, ale to jedno, co dokázal vtedy, to byla krása ty vole. Tohle, no, To vlastně, to, byl fakt úplně ten jako, že top strop už. Tedy byl v také formě, že on keby chcel vystřelit z polky hryska, verím tomu, že mi dal gol. <laughs> jemu, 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 prostě všetko <laughs> vycházelo. Aha, aha. Tomáš to jisté, prostě, raz máš formu, tak ti vyjde všetko. No jasný, no. Za mě úplně nejlepší příklad je ten, prostě Zlatan v prvom zápase v Štokholme, keď tvorili štadión proti Anglicku. Jeden gol, druhý a potom dám si nožnice do 40 metrov <laughs> a tam padne mu to tam. Robil by to stokrát, nikdy by to nepadlo. Ale vtedy prostě jeden je, gol, je, je. druhý je, je. gol a dám nožnice. No jasný, A no. padne ti tam potom všechno nakonec. No, čiže já tu byl asi v takomto v takomto stave v té sezóně. Souhlas. A nie? Je Touré nebyl defenzivní záložník. Dost velký mýtus. V Barceloně byl, ale pak už ne. No. Jenom pro jejture. úplný upřesnění. Ale souhlasím, je Touré nebyl defenzivní záložník od té doby, co odešel z Barcelony. A ale ono no, to dost, dost šest, tak se stále tak bylo zafixovaný. No on byl stále, no, stále. On, on prostě dal 25 golů a stále říkali, no tak on je jakoby dobrý defenzivní záležník, no jasný, 25 no. <laughs> golů. Ale vážně, to to, to ty se s ním těhal, já, já jsem až nechápal, víš. Kámo, já jsem na to udělal tolik článků, ty vole, úplně, že to jsem ještě no, netočil videa. Ještě, ještě články se na to robili, no. No, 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 říct, já jsem tehdy ještě netočil videa, jsem psal články, že jo. A, a to jsem o Turem několikrát takhle dělal video právě. Pročítáš další tému, ty? Je to vaša Česka Tam je. Plašil už nebude hrát za Bordeaux, neprodlouží končící kontrakt. Um, Ještě čítaj dole pod um, Velkou změnu před sám sebou má Jaroslav Plašil. Zkušenému záležníkovi běží v Bordo smlouva jednou konce sezóny a novou zvedení nepodepíše. Vyloučeno ovšem není jeho další setrvání v klubu. Kon, k, v klubu coach pa, Paulo Sousa by někdejšího reprezentanta rád viděl jako nového člena trenérského týmu. Tak v první řadě obrovský respekt Jardovi, který, který, se mu nedostává v Čechách, bohužel. Je mu se absolutně nedostává respekt. Bohužel, bohužel. Vyhraně něho stále čítám nějaké vtipné narážky. Aha, je to, je to skvělý fotbalista a to, co dokázal v zahraničí, je úctyhodný, protože málo který hráč z, post, z posledních deseti letech měl český, měl takovou kariéru, jakou jako právě právě Jarda a v Bordeaux, nejen v Bordeaux, ale celkově ve Francii je braný jako nechci říct top hráč, ale jako kvalitní hráč, který si vždycky splnil to, co se po něm chtělo a pro Bordo byl absolutně klíčový dlouhou dobu. Be fakt několik let. Bordeaux je kapitán, ne? byl byl dlouhou je dobu asi. byl kapitán. No on pořád je teďka jakoby, ale teď skončí, jak už nebude, že jo. A takže <laughs> No. <sm Leonard mankind Celtic píster> to je, <laughs> Takže ne, ale ale jako by vážně respekt <sm> k němu, respekt, respekt. A uvidíme. Já popravdě ani nechci, aby se vrátil do české ligy, protože by se na něj tady pískalo, nedostal by žádný respekt a byla by to pro něj jenom byla by to fakt škoda, kdyby si takhle zkazil konec kariéry, a myslím si, že on skončí takhle na vrcholu úplně ideální situace. Neymar dostal za napadení fanouška trest na tři zápasy. To asi info. My to riešili minule. A je bude opět hledat trenera a ranieri po sezóně odejde. Tak asi hodně očekávání, aj... ne? Čakal si to? Já ja jsem myslel, že mu dají zmluvu. Nee, určitě, určitě. A myslím, že jsem to i říkal v nějakých předchozích rozkecánech. Že jsem vůbec nevěděl. že to tam přijde. Ja som stále typoval Totyho, no. oni mu to nechcú dať normálne. Proč oni myslíš? Dajte tam, dajte tam to tam Totyho, lebo som typoval, že Totyho bude tréner Ice Dream. On <laughs> oni tam nechcú dať, nech ho tam dajú. No, jako by, proč ne? Nie, otázka, kto tam pôjde, no ťažko povedať. No. Špekuluje se o Muriňovi, tomu moc nevěřím, to jsme, ke, to jsme ho rozoberali vlastně na streame v štvrtok. To jsme řešili, no. Já tomu, taky, já tomu vůbec jako nevěřím, no. Ale to, jako, to, to, to... proč na druhou stranu ne, ale já, já fakt, fakt tomu jako neverím, no. A to jiný, nevím, no. Možná to bude nějaký menší trener z nějakého neznámého klubu. Méně známého klubu, respektive. Hmm. Nevím, možná. Víš co, ta Itálie je taková, že oni tam občas vytáhnou úplně trenera, o kterém jsem nikdy neslyšel. No to víš, tak Víš. Nepoznáme všetkých trénerov a jejich prácu Souhlas. v jiných kluboch. Souhlasnou. Čiže... Uvidíme, jak to tam půjde. No. Souhlas. Já bych, oni dám tam Totyho. Asi, asi, mm, <laughs> tak takhle, neznáme práci Totyho, to je asi dost podstatný říct, neznáme tu no, práci jasný. jeho, ale... Mus, musel bych vidět nějaký, víš, něco, něco behind the scenes, jakým způsobem on pracuje a tak dále. Určitě bych mu to nedával za to, jenom že je to legenda, ale protože to jsme u Sošera, jo. Ale. A to ty je ještě tak 5x větší legenda, je zřejmě. Souhlas, souhlas určitě, ale furt je jenom legenda, a tam je potřeba, aby splnil nějaký ty trenérský požadavky, a to já reálně jako nevím a nemám ani šanci to vědět. Ale určitě vidím to tyho jako. Člověk, který to raz minimálně dostane. Minimálně raz. <laughs> určitě. Je to je to jako možný, no. Je to možný. A... Nikdo jiný to nedostane. <laughs> Nikdo. Ne, ale vážně, prostě. On to raz dostane. Když prostě nový ten zas ho vyhodí a další zast, tak potom to dají to ty, Určitě. Určitě. Jinak to, já jsem vydal, teďka jsem to to video s tou sestavou oblíbenou. Hmm. Teďka to je akorát Britska... klikám. Aha. Britská média oslavují pohárový Full House, to jako znamená, že Anglicko má po dlouhé dobe dva týmy v Ligě Majstrov vo finále, dva týmy v Evropské lize vo finále, vlastně to prvá krajina, které se jí to podarilo vůbec. Aha, nikomu se to nepodarilo předtím? Nikdy nikomu se ani v lige Majstrov, ani ještě kvázi v Evropském poháru, co byla soutěž předtím. Aha. a ani v pohári UEFA ani v Evropské sa se nikdy nepodarilo krajine, aby mala v jedné sezóně účast plnou i vo finále, i v Evropské Wow, Tak to je hustý docela, jako no. No a je celkom slanda, že ještě nejlepší tým v Anglicku tam chýba. <laughs> <he>? <laughs> jo, to je mega prdelno. Prostě nejsemnější tým. To prosím... myslím Manchester United, hej. No, <laughs> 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 Ne, vtipky okay. samozřejmě, myslím City. Ale no, paradoxně no, ještě tam nejlepší tým v Anglicku chýba. Čiže... To je hodně funny, no? že prostě si, si, ty, si ty, prostě ten, ten, nejvíc top tým, ale taky je přirozený, že si ty prostě nebudou v Evropské lize, jo. No, ale v Lige majstrů tam už <laughs> tak jo, jo, tam. jo, jo, jo. Čiže ještě to by tak třeba zdůraznit, že Anglicko má reálně 5 top týmů aktuálně. A když samozřejmě ten Arsenal si Ligue Lige asi by s tou konkurencí nemal na tu konkurenci, ale v té Lige jsou. Ani Chelsea, ale to ně Ani jako nemala asi tak možno nějaké osm finále, keby se jim podarilo. ale mm -hmm. Ale potom nes... postupí do čtvrt finále, ale prostě s tou největší konkurenci by asi asi nedokázali udržet krok. Ne, to ne, to ne, ale uvidíme, co se třeba v Arsenalu stane v létě, protože mě se líbí práce Emeryho dlouhodobě a angažmá v Paříži na tom jako nic nemění. Tam prostě měli jenom hráče, kteří do jeho fotbalu jsou absolutně. Nechci říct nepoužitelný, ale řeknu to, nepoužitelný. <laughs> ale Podívejme si, je tam Tuchela a opět tu Ligomajstrovu absolutně nedokázal výražit. Tak, tak, ale Emery je přesně ten typ, že u, u Tuchela, tam jsem i očekával, že prostě on s nima něco víc udělá, ale Emery je přesně ten typ, který potřebuje pracovitý hráče, svůj systém a tam neexistuje, že prostě tři útočníci nebudou bránit. To pod Emerym prostě neexistuje. Podívej se, co dělá Auba, podívej se, co dělá Lakazet. Tohle jsou Emeryho hráči, který mm. tam, on je, on je pod, podobný i početý novidost. A on je prostě takový ten trenér, který chce, aby všichni makali do jednoho. To je i důvod, proč Ezil tam nehraje, že jo. Jo. Ale o to víc A mě překvapuje, že odchází Remzi. Bang. Cože? <laughs> že opět jsme pri Ezilovi. Jo. No, vidíš, jak, jak to. Naše oblíbená téma. <laughs> ale ne, kdy, o, o Ezla nejde, je? to jsem prostě jenom zmínil, ale. Uh, jde mi primárně o to, že ta Emeryho práce se mi prostě líbí a teďka uvidíme, jakým způsobem dokáže nakoupit v létě, kolik dostane financí. To bude podle mě absolutně klíčový, ale myslím si, že když dokáže sehnat nebo ne, dokáže sehnat, ale když mu dají dostatek financí, tak on si vybere správný hráče. A jsem na to hodně zvedavý, protože toto léto je fakt zajímavý. A, no, on říkám každý rok, že je zajímavý, že on je každý rok zajímavý. Víš, <laughs> že prostě každý rok někdo jiný něco potřebuje. A, a podle mě Emery je úplně ten turnajový trenér, mm -hmm. víš, a myslím si, že Arsenal tu Evropskou ligu ukope cez Chelsea. Já ja mm -hmm. tomu věřím. Mm -hmm. Asi taky víc favorizují Arsenal než... Uh... Ne, jako seriózně, lebo Emery to dokázal zo so být, mm -hmm. tam dokázal to drtiť. Mm -hmm. Ty zápasy, aj odvetné, i všelijaké finálové, čiže já ja favorizujem Arsenal. Seriózně, myslím teraz. No, já ja, ja taky, já ja to myslím taky a jediný, co na té straně Chelsea, tam prostě uh, mě, mě, hrozně baví Loftus a má extrémní formu. A, a, u... t... a mají Azarda. <laughs> Taky, samozřejmě. A to je o tom, že oni mají ty, tuhle individualitu v podobě Hazarda plus ten Loftus z té zálohy. Prostě Arsenal nemá takového golového záložníka. Remzího akorát. A... Ale zase Lakazeta s Aubameyangom, který spolu hrají parádný fotbal. Souhlas, no. Čiže to zase nemá Chelsea, hej. Uh -huh. Nemají ani jednoho Číže... na to, Asi tak. A teďka, víš, co třeba bude se týče toho Arsenálu, tak tam bude mega zajímavý, jak to Arsenál třeba udělá do budoucna, protože oni se musí rozhodnout, jakým stylem budou hrát. No, to jsme minule, to jsme přesně minule rozprávali, no. že ako to zrobit tak, že upřednostním iba jedného z těch dvojice, aha. čo je za mě absolútna blbost. To je, to je úplně nesmysl, to je unreal. Úplně nesmysl, čiže oni reálne musia stavit svoj štýl futbalu na nějaký s dvoma útočníkmi. Uh -huh, uh -huh. O tom jsme kecali minule, uh -huh. diamant, ideál, alebo to dát na troch stoperov. Za mě, já ja, ja mám radši diamant. Také no. Čiže asi to bude muset vyskladat do toho diamantu uh -huh, nějak. Uh -huh. Dávalo by to smysl, no. Ty. Lebo, ako jinak ako to dať, no? Na 300 stopery. No, jako na 300 stopery, to mi hovorili, že... že nie? No ne, ale je to, je to možnost, no. Je to možnost. Mm. Každý můžeme asi dál. Uh, delikt půjde do Anglie nebo do Španělska, prozadil van der A Asi to dává smysl, kam jinam by jako měl jít. Paříž stopera nepotřebuje, Bayern teďka nakoupil, a Juventus taky stopera. No, i když Juventus má sta, sta, docela dost starou obranu, takže tam by to smysl dávalo. Ale Paříž Bayern je podle mě je úplně out. Tam jako... No tak Juven, Juventus vlastně <laughs> starého Kjelinyho, který hraje pořád top, Bonucci odpadává, Barzagli končí, to by som chcel se podotknout, že Barzagli končí kariéru. Je tam Rugány, ale na to bych se A je a... ale ne, prostě nemyslím si, že Delikt podíl do to ani, ani to nějak nepasuje k sebe. Ne ne tam. Tak, jas. tak. Něvím, a, a další point je ten, že Juventus potřebuje posílit v záloze. Takže nebudou teďka ne 70 mega na, na stopera, když mají dva top stopery plus mladého Anglicko, alebo, anglicko, alebo alebo Barsa. Já bych som to do konce ještě tak zužil. Tak. No, jo, vlastně jo, protože do Realu teďka přišel ten stoper z toho Porta ještě. Tak. Takže... A do atletika nepůjde. No, to jasně, že ne. A... Čiže já bych to dal Barcelona, alebo, alebo Španělsko. Anglicko. Anglicko. A ještě aj z toho Anglicka bychom dokázali asi to trošku vyseparovat. No, tak jako Chelsea určitě ne. <laughs> a... To tenhem těž určitě ne, lebo oni z... tak. také prachy A ani ne, ho nepotřebují vůbec. Asi tak. Ale potom máš tam prostě City, Liverpool, United, Arsenal a tam už je bude na něm, kam bude chtít. A už si ty jde jako to podíš s těmi stopermi, lebo kompány z smlouvu dostane. No jasný, kompány z smlouvu dostane. Laport je top. Laport je top a Stones je dobrý, Otamendi je průměrák, ale... Ale jim stačí jako čtvrtý stoper. Stačí jim jako čtvrtý stoper. A teď je otázka, čiže... jestli chtějí mít v základu teda Stones s Laportem. Toto. Já za mě třeba osobně bych to udělal tak, že prostě bych měl čtveřit základ Laporte Delict, první náhradník Stones, a druhý náhradník kompány. Protože kompány stárne, už prostě víme, jak je na tom se zraněním. Kompány nemůže být jako třetí stoper. Čiže myslíš si, že je to možné, že by si ty šlo i po deliktovi? Tak reálně, kde si ty potřebu posílit, když si to úplně vezmeš? Nikde. Defenzivní záložník? No, no jasně, defenzivní záložník, ale to jsou dva posty a podle mě dva hráči úplně v A podle mě budu řešit i Beka jedného. Proč? Kvůli tomu, že Mendy je stále out. A delf podle mě těž... Mm, nemyslím neč. si, kámo, jako fakt si to vůbec nemyslím. Protože Mendy je sice často out, ale Zinčenko je top. Zinčenko je fakt jako skvělý. A... a myslíš, že Danilo bude dostat? dostať? Mm, proč ne? Víš, jako... On, jako on nebude hrát v základu v top klubu, Danilo. No, ale má dost roku, věř. Má dost roku, ale on podle mě... <laughs> Jak... Za mě mě budu řešit Beka, jedného určitě, já, já tomu věřím. Já si myslím, že ho budu, to dobře, pokud by chtěl Danilo odejít, tak jo, v momentě, kdy Danilo zůstane, tak si nemyslím, že budou řešit Beka. A, nebo... Tak, lebo Danilo je schopný hrát na pravo ani na levo. Tak, tak, tak Danilo a hlavně vysválno. jde o to, že ten Mendy Mendy je taky dost top, jasně je často zraněný. Mendy je dost top, no, on je dost top. <laughs> ale je. víš, a dobře, je často zraněný, ale když v momentě, kdy je zraněný, tak máš tam Delfa na lavičku. To se bavíme o, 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 hráči na lavičku pořád. A základ prostě Zinčenko, který je pro systém Guardiola úplně skvělý a já jsem z něho nadšený. Je, ale já si stále myslím, že ten Danilo prostě bude se odjíst. No jo, jo, jak říkám, ale dobře. To se stejně bavíme, když bude chtít odjíst Danilo, tak se bavíme o tom, že půjde nějaký hráč na lavičku. Jenom. A to mm. je, pá. to, víš, to nebudou žádný velký částky. Každopádně bavíme se maximálně o dvou, troch hráčů, které si ty bude kupovat. Víc asi ne. No, anebo další varianta, jestli, jestli Pepek nevytáhne někoho z akademie na toho pravý obeka, víš, na lavičku. Mm. Taky bych se tomu vůbec nedíval. Já si myslím, že i kdyby Danilo odešel, tak ho nepotřebuje kupa pravý beka. pokud někoho náhodou nemají, nemám teďka úplně přehled, koho mají na hostování, musel bych si to trošku projít a ne, nevím, jak to mají s, s Bčkem, ale nemyslím si, že by potřebovali kupovat pravýho Beka City vůbec. Vem si, že drtivou většinu zápasu stejně odehraje Volker. A on... Ale já jsem, já som myslel právě toho ľavého, no. Tak už by vůbec kvůli tomu, nedával Kvůli Mendymu a Zinčenkovi. Mm, vůbec. Kámo, ten Zinčenko je fakt hrozně podceňovaný, protože nemá velký jméno, ale výkony, jaký předvádí letos, jsou hrozně, hrozně top. Fakt je, jako je výborný ten Zinčenko. Tak hlavně v druhé polovice sezóny v první je No, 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 to, protože hrál, hrál Delve, že jo. No, ale... A ten se mi jako nelíbí, ale na lavičku je v pohodě prostě. A tak prostě má 30 rokov, no. alebo koliko, je to Angličan. Tak. Potřebuješ tam nějakého angličana, tak, tak prostě ty tam dél. Souhlasu. No ale každopádně, si ty někoho bude kupovat. Tak ale podle mě určitě. když už no, ale my jsme odbočili trochu od toho Delikta, protože já si myslím, že on by tam právě skvěle pasoval. Otázka je, jak by se to líbilo Stonecovi, jestli by, by chtěl být třetí stoper. No. Nebo tím takým stoperom by, no by byl. No to by bylo. Nebo co z labor se nedostane. No to určitě ne, to je. Na Laport je ľavák. No. Čiže hraje většinou líbe ľavého. Mm -hmm. Mení se tam s ním o ne? Myslím, o se s ním rotuje. No, on, on, to, on to tak rotuje, prostě. On spíš Laport nerotuje, ale rotuje ta druhá pozice, kde se točí ty tři. Mm -hmm. Ale Guardiola dost laport tak právě kvůli tomu, že je ľavák, mm -hmm. že jim to dává lepší možnosti vzadu. Mm -hmm. Čiže. Stone by to mal řádně nahnuté. No měl, ale on ani teď nemá jistý základ. On prostě teď občas nemá taky hraje o Otamendi, ale občas dali, hraje ale 18 ročným supertalentom, víš? Už mu je 19, myslím. Tak 19 ročným supertalentom. Ale jo, chápu ten point. Měl no, ale my se teď bavíme o City. Prostě všechny top kluby mají tři stopery. Odrtěvá většina. většina. <laughs> Čemu čí? se směš teďka? <laughs> tak mi nepadlo, která když si představím stopérov Arsenalu a United. Budeš, no, tak... šéka se bavím o top klubech. A to jsem přesně čekal, že mi pověděte. No, ale by bez vtipu je to tak. City bude mít 5 a... Já. No, no, každopádně, uh, potom, no s... potom do Arsenalu asi nepůjde, Pro... ty na něj prachy nebudu dávat no to ne, to ne. Také no. To určitě ne, jako. Já nevěřím tomu. Asi, asi ne, protože oni ambicii... to potřebují rozdělit mezi víc hráčů, no. Tak, tak. A z hlediska ambicí prostě Delik nepůjde do Arsenalu. A můžu být i v Lige Majstru a nepůjde mm -hmm. tam. Skôr verím tomu, že Delikt půjde skôr do United, a když skončí šestý, a je tam situace, aká je, jako do Arsenalu. To a, to z možno plato... a to z hlediska platového. Souhlasím, ale bude to kvůli financím, nebude to kvůli ambicím. Tak. Čiže Záměrně kluby Barca, United, teoreticky City. A Liverpool jednoznačně. Liverpool, a Li a Liverpool je obrovský, jednoznačně. obrovský kandidát. Čiže, čiže to jsou čtyři kluby pro mě, které o něho budou bojovat. Jakoby do Liverpoolu by mi to dával největší smysl úplně ze všech. Protože vem si, že Liverpool... Jako z, z hlediska hráča, alebo celého prestupu? Hráče. Tak to ano, to určitě. Nebo Nejenom ne hráče, ale celkově všeho vlastně, když to tak vemu. Protože vem si, že Liverpool má jednoho prostě nejlepšího stopera na světě. Má Van Uh, vedle něj se točí Matip, není špatný, Lovren taky není špatný, Gomez není špatný, ale je často zraněný a mají teďka šanci získat top stopera a navíc, co je dost důležitý, je to taky Holandian, jo, což uh, podle mě má taky svoje, svoje plusy. To, toho zase já nejsem fanoušek, ale do čeho, čeho nejsi fanušek? Tak prostě, že hráč, který přestupuje, bude pozrát na to, že mám v týmu ještě jednoho holanděna, tak tam jdeme. Mně nejde o to, že má v týmu jednoho holanděna, ale že je druhý stoper je holanděn. Mm. To je podle mě pro komunikaci a jasně, oni se můžou bavit anglicky, ale já třeba mám, mám jako za to, že ty hráči, který, jejich role jsou extrémně společně svázaný. To nemusí být celý tým, ale je to stoper, je to stoper s brankářem, a potom se můžeme bavit o, o, nějak, o, o útočníkovi třeba s křídlama, střední a tak dále. Tak myslím, si, že v těchto postech je takový extra bonus. Není to něco, co musí být, ale je to takový extra bonus navíc, že když oni dva budou jako holanděni, tak přirozeně k sobě budou mít blíž. Ne, nemusí, ale je to dost pravděpodobně, že k sobě budou mít ale blíž. Ale podle mě je to něco, na co skôr hladí Liverpool jako samotný delikt. Neverím, že si delikt že. No, s, s fandajkom se sa nebude dobre komunikovat, tak idem do Liverpoolu, pritom... Souhlas. Tam Sou... Takhle, te... na to skôr podle podľa mňa te... klub, že wow, budeme mať holandské duo, mm -hmm. holandskou obranu, jedného úplně top stopera, jedného, který má potenciál byť najlepším stoperom, vyrastie popri ňom a tak... Mm -hmm. Tak myslím, rozmýšľa Liverpool, ale Souhlasím. nemyslím si, že Delik rozmýšľa, že je tam Van Dijk, Holandian, bude sami s ním dobře hrát, i do Liverpoolu, ne, na Ne, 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 to, to ne, Čiže to ne. Z toho hlediska to, to, neberiem, to Ale z toho druhého hlediska určitě. Z mm -hmm. Hlediska Liverpoolu 100%. Souhlas, souhlas. Ono jde o to, že z hlediska delikta je to o tom, že jde do klubu, který je top. A pořád no, jde nahoru. Ano. A víš, že tam ne. bude mít 100% jasný základ. Úplně. Bez jakýchkoliv určitě. diskuzí. A to, to by měl i v Barceloně, ale máš tam prostě možná neúplně, nebo asi by hrál hned, ale prostě víš co, máš tam Pikého, což je obrovská osobnost. Uh, máš tam Untityho, který je extrémně top, jenom často zraněný, plus Lenglet zažil skvělou sezónu. Takže nechci říkat, že by tam nehrál, ale. Ale si koupili teraz mladého stopera z Francouzska. OK. A tím nechci říct, že by tam Delik nehrál, to by byla blbost z mojí strany, ale chci tím říct, že ta konkurence by tam byla několika, několika, několika násobně větší než v Liverpoolu. Pokud se bude bavit o City, je tam ještě větší konkurence než v Barceloně na postu stopera. Jo? A Stones reálně je už dneska top obránce nebo top stoper. Mm. Takže tam by měl tu obrovskou, jako by tam by měl fakt jako extrémní konkurenci. Protože si vím, že Laporte je prostě jasný základ, tam není o čem. Je to značně. A potom máš tam Stonce, který je top stopper. Máš tam Kompanyho, což je legenda klubu, a může se stát, že v nějakých velkých zápasech dostane přednost on, tam bude protože prostě. je to lídr. To znamená, že v nějakých Asi třeba tak. velkých zápasech by Delikt třeba nehrál. Neříkám, že se to tak bude, ale je to možnost. Jo, a potom tady máš United, kde by byl prostě nejlepší stoper bez ohledu na to, kolik je všem ostatním ale sportovní ambice jsou úplně někde jinde než u tří ostatních. Ať je to Liverpool, City nebo Barca, tak ty ambice jsou, nebo možná ambice jsou podobné, ale reálnost naplnění těch ambicí je úplně někde jinde než u těch. Minimálně ty... v nejbližších dvou rokoch. Souhlas. A... Ale zas, ale, zas, ten plat, který by dostal, nevěřím tomu, že by dostal v těch ostatních kluboch. Protože United bude preplácat neskutečně. Ano, a teď je otázka, o co mu jde. No. Ťažko, nevidíme mu to. Nevidíme, láby, nevidíme ale... ale budeme to vidět v letě. A možno, možno, nevíme, možno je delikt nějakým zarytým ne, nevím, dajme tomu United, alebo nějakého jiného klubu a prostě aj to rozhodně. Yes. Nějaká sympatia. Ale to už by řekl, kdyby byl úplně zarytý fanušik. Ako? Že už by to řekl, si myslím. Myslíš? Myslím, že jo, tak nemá důvod to si skrývat, že jo, prostě, když někomu fandíš, nebo minimálně by se dohledal nějaký rozhovor, víš, v minulosti, komu fandil nebo tak. Víš, z minulosti, nemusí to říkat teď, teď by to byla blbost, ale víš, dohledalo by se něco, že to někdy někdo řekl. Mm -hmm. delik... no, ale možná rozhoduje nějaké prostě osobné sympatie prostě. Tak, tak, tak. Může prostě... Možná jeho, možná oblíbený možno oblíbené kluby Ajax, keď tam hrál celý život. Tak. Víš, vyrástal, ale prostě možno má nějaké ambit, také Víš, jak, jakoby na druhou stranu Holanděni často chodí do Barcelony, nebo maj, no, mají tam takovou to holandská napríklad. škola, tam je. jde uh, tam De Jong už teďka, že jo, takže... No, čiže jako něco to bych a sa, i to rozhodlo. Taky bych se tomu nedivil. Otázka je, jestli Barca na ní bude mít, a, nebo on, oni budou mít ty prachy, otázka, je, jestli budou chtít investovat do stopera, já si myslím, že vůbec nepotřebují stopera. Ani já, si já, myslím, víš, já si myslím, a že oni... Přišel jim tam ten mladý z Francuska, Tak. to, to nějak neznám, ale... Uh, jde mi spíš o to, že oni potřebují investovat v ofenzívě Barcelona. Ta defensíva, víš, so, mají tam piké, Lenglet, Umtiti, plus ještě ten mladý. Nevidím. Ale na druhou stranu, nechal by si si odísť asi na největší talent současného fotbalu, který tam chce jít, ty ho můžeš koupit, nechal by si, si ho odísť. Takhle. Uh, na, pokud se zeptáš takhle, tak ti řeknu, že ne, ale pokud se zeptáš, jestli bych si nechal odjíst a kvůli tomu ignoroval problémy v ofenzívě, tak to už by byla odpověď jiná. Protože otázka je, jaký má Barcelona rozpočet na letní přestupy. No, to, to je těžko Jo, a pokud by měli 50% toho rozpočtu dát na stopera, bez ohledu na to, že to bude jednou nejlepší stoper možná na světě, tak bych to neudělal. Protože ty problém v ofenzívě, tam se to musí prostě řešit. A v záloze. Jo, prostě potřebuju. Ale zase oni dokážou i na přestupoch teraz něco zarobit. Souhlas. Jako samozřejmě, v ideální tam... situaci bych koupil toho delikta, ale primární by mělo být ty, ty ofenzivní hráči ale jo jakoby proč, proč, proč ne samozřejmě pro pro Barsu určitě bych to neudělal tak že si řeknu že mám Lengleta tak nechci nechci Delikta to by byl blbec ale je záleží od toho rozpočtu asi tak prostě. mě, mě právě já prostě přemýšlím jak kdybych hrál prostě toho fotbalového manažera <laughs> víš co, prostě přemýšlíš co je keď má, tvoje prostě, priorita keď má, víš co, jako. když má prostě Valverde 200 mega tak proč ne alebo kolik, nevím koliko může mít souhlas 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 je to tak Šalke Sch má nového trenera, mužstva se ujímá Wagner, bývalý manažér Huddersfieldu, uh -huh. se jen změnit Šalke prezývá obrovskou krizu pokles snad o 15 měst no skutečné něco. Uh -huh. Mně se Wagner jinak líbil, co dokázal s tím Huddersfieldem hrál takovej ne úplně možná pohledný fotbal ale myslím si, že on když dostane kvalitní hráče, tak může hrát pohledný fotbal. Je to takový ten agresivní Tam se vyjazně dalo uhle, podle mě. Tak, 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 no, ale. Chukou, ale líb, víš, líbil se mi několikrát Huddersfield, prostě pressing a no, hlavně, hlavně, o ten pressing mi prostě šlo. šlo, šlo jsem, co bych řekl ne. dalšího, ale moc toho nebylo. Ale nebylo bylo to ještě další, další point kvalitní defenzíva, i když ne v letošní sezóně. Takže podle mě tyto manažery majú strašne ťažkú robotu mm. prostě z tých mm. malých klubov niečo urvať. So, zvlášť v takej lige, ako je Premier League, kde proste sa točia obrovské prachy. Mm. Sice aj tie malé kluby majú obrovské prachy oproti ostatným, mm. ale keď tie prachy majú všetky ostatné týmy, tak je to v podstate jednak jednej, čiže je to, je to, irrelevantné, že máš tie peniaze, ale je to tak. keď ich majú aj ostatné týmy, tak ako, máš výhodu? No žiadnu. Keby mal také prachy v španielskej lige a ostatné kluby by to nemali, tak verím tomu, že proste dokázali by oveľa väčšie veci. Mm -hmm. Čiže dosť ťažká práca aj, toho Ranieriho vo Fulhame ako to nikdy nepochopím, prečo ho vyhodili. Dosť ťažká práca pre Wagnera a pre ostatních manažérov. Manažera Cardiffu, Brightonu a týchto tímov. Souhlasím, no je to, je to pro ně Je to Wolverhampton je niečo iné, lebo oni majú tých prachov ešte viacej jako ako tie, tie kluby, čiže tam už sa dá niečo robiť. A další point je, že správně investujú. To důležitý Asi tak. Suárez půjde na operaci kolena a ve zbytku sezóny nepomůže Barceloně. V tom posledním zápase. No, asi <laughs> tak. Asi, jako, OK. Asi není to úplně moc klíčová informace. A mají už kopadel Rey, ne? Či se mi zdá? Je to možné, no. Suárez, to jsem čítal, z Bayernu po sezóně vedle Robena odejde také Ribery. Ribery bude ještě hrát, do dvou let se chce vrátit do Mnichova. Diskutovali jsme o tom s Ulím a Karlem Heinzem Rumenigem. Ale jak sami od dobre víte, během dvou let se toho může stát hodně. Prvé věci pro mě, první věci pro mě osobně bude návrat do Mnichova. No. Pak uvidíme, co se bude dít. Čiže prostě Len Riberich se ještě rok-dva si pohrad někde v nějakom klube, zarobit peňažky mm -hmm. a potom by se rád vrátil do Mnichova, prv do města samotného mm -hmm. a neskôr by chcel si aj nějakou v klubu v Bayernu. Mm -hmm. Dává tak. smysl absolutně všechno, je to, všechno co si řekl. A co se týká Robena, ten si myslím, ještě nikdy nepotvrdil, že nepůjde. Za mňa to bude návrat do Holandské ligy na jednu sezónu jako Fampersi, respektive Fampersi to už bude druhá. Ten už tam je deal. 1,5 no, i, i asi, 1,5 asi tam asi v zimě tam šel, sa mi se podívat, ale myslím, že už je tam deal. No každopádně jednu sezónu si tam pohrá, rovnako jako Huntelar, který se tam vrátil. Trošku si tam počukají, dají tam 15 gólov a... Mm -hmm. a... líbí se mi to, a líbí skončí. se mi to prostě tohle jako. A Ruben Ribéry možná patří jak oblíbencom většiny fanušiků. Ty, ty vole, jinak, sorry, že do toho skáču, ale kokam teďka, jsem si jenom rozklikl toho Vampersyho, abych se podíval, jak je tam dlouho. Dal vela gólov, ne? Ty vole, on má letos 24 zápasů v lize, 16 gólů, 16. Já ja vím, já ja vím, já ja vím, on je prostě, je to sniper. To je brutál, ty vole. Wow, tak to je hustý. Hmm? To je jenom, že Proto jsem mě... povedal, že, že robím tam a tam 15, Aha. lebo vím, že tam ty hráči ty goly dávají. Hmm. Jen, jenom, že mě to teďka překvapilo, tak proto jsem na hmm. to chtěl upozornit. Ale kedy tam je? kokam. kokam. Uh, jo, máš pravdu, rok a půl. Od zimy dvě, jo, jo, jo. Hmm. No a to, ještě tomu Robenovi a ryberím, že fanoušci ich jich možná nemají velmi rádi asi ostatní, protože nejde o velmi sympatických hráčů. To ne, no. Hej, hlavně, ach, u, hlavně, no, hlavně u toho Riberyho. No vidíš, a tak to vlastně Robin, alebo prostě Robin Delfín, hej, filmuje. No a tak... jo, to je taky point, no. no je, jo, no, vlastně hej, ani jednoho, čiže, no. No, právím, akože nie sú veľmi pre ale to, aký futbal hráli v Bayerně, to, ako dlho sa držali na tak vysoké úrovni, to je, to je fakt neuvěřitelné. A bude mi chýba takéto duo, Robin Ribery, Robe napravo, na ľavo a jazdí pecky. <laughs> Nevážně, ja som ich akože, možno vážne nie sú nejaký najsympatickejší, ale v čase ich top slávy prostě top krídla. Ako mohli im zavíjet je také krídla Bayernu. Mm -hmm. Jednoznačně, jednoznačně. Jednoznačne, Masaker. Čiže legendy Bayernu. <coughs> a sám som teraz v kontakte s fanušikom to uh, Bayernu a viem, že oni si ich strašně pochvalovali, boli aj teraz na výjazde a tak. Mm -hmm. Čiže mají Čiže majú ich tam rádi v tom bajerně, obi dvoch. Aj keď pre väčšinu fanúšikov asi takých neutrálnych, alebo takých trochu zaritých, jsou títo hráči nesympatickí, ale sú to frajery prostě obaja. Souhlas, sohlas, určitě, no. A hlavne Robinová kľučka. <laughs> Môže ísť do prdele všetci. Vie, že to zrobí? Vlastně vie, že to zrobí, ale mě obráníš no, no, jo, jo, jo Proste, je to, je to uletnout, to... Prostě víš, že pojď do prava, ale prostě, či do lava, ale prostě stále máš také, ať čo, když pojď, ať když jde na té strany, na té lavej, a tak, nič prostě. Prostě udělá to v taký rychlosti, že, je, je, je to, je to, to, to skvělý fotbalista, no. na otázky. A ještě, ještě to máme potom jen taky. Jo, ještě info tady, no. no. Info, Celtic získal 8 titul za sebou, už jich má 50. Absolutná dominancia Celtiku. No. Mm, jo, gratulace. Není se sranda být také dlouho na vrcholu, na druhou stranu. A to jim ještě vlastně odišel Rogers, ne? Jo, jo, jo. Ale on měl obrovský náskok zase. Čiže v polovici zvoním ještě odišel Rogers? Mm. Čiže... Asi tak? Souhlas. Já jsem tvrdil i na streame z mana manažera Čuhnámi, že já bych rád viděl minimálně Celtic rád v anglické ligě. Mm. Byla by to sranda. Těžko zmanažovatelný, ale byla by to sranda. Byla by to sranda. Nem hmm. na otázky, ne. Bylo jich tam strašně málo. Iba jeden Boris, tam dal asi 5 normálních. Takže otázok je málo. Takže okay. začni prvou. Uh, kdo ty vole, začínáme. Kdo z dvojice Jones Molink je podle vás lepší? Okay. Ale čítej čítaj. Ďalej, čítaj ďalej, Prosím, že si... nehovorte, že jsou oba dva na sú. To už uh, dávno všetci okrem vedení United vědí, ale skutečně jich porovnajte. No, ty dost těžká otázka. Já ja jsem to viděl kvůli tomu, že se mi to celkom patilo, <laughs> ale za mě jednoznačně Smolink. Ať čo se týká zdravia, hmm. a čo se týká nějakých predvegených výkonů. Asi, asi za mě taky, no. Pro, uh, jedna věc je, že Jones je furt zraněný. A... Já ja bych Smallingovi do i tu zmluvu dal, ale jediné jako čtvrtému stoperovi, že by s tím rátal, že je čtvrtý stoper. Jonesovi absolutně ne, ale Smalling čtvrtý jednoznačně. No, za mě asi ne. Já bych mu nedal protože bavíme se o hráči, který má obrovský problémy s rozehrávkou. No ale koho by si nechal? Nemůžeš koupit troch stoperů klubu. ne. Nechal by si si Rocha? Jonesa? Místo Smallinga? ani nechal. A ustává ti ba zraněný Bailey? By? Bailey? No, Bailey ho bych určitě A... neprodával. No, ne, ale prostě ti, je stále out. Mm. Máš Lindelofa, který je top. Mm -hmm případně jednu novou posilu. Proto asi asi jed... OK, jo, dává si, to smysl, si, z tohohle pohledu si, to dává smysl. Musí si jedného nechat, určitě si musí jedného nechat, lebo nemůžeme čekat, že United kupí troch stoperů. A, a teďka je otázka, může. jestli by nebylo lepší vytáhnout jako čtvrtý stopera spíš někoho z Akademie. Tuanzebeho? No, ty volej ti tam Tuanzebe. Tak vůbec no, bych no, nepřemýšlel, absolutně. Toval. Na něj jsem zapomněl, no, takže jednoznačně Moningovi bych ji nedal a Tuanzebe jako čtvrtý stoper. Mm. Takže určitě. Já ja jsem Tuanzebeho neviděl celou sezónu, vím, že byl zraněný jeden čas, jinak mm. hrál v pravidelně v Aston Ville. Já ja jsem ho taky neviděl, neviděl nevíc... ale já si ho pamatuju, jak hrál v té předsezonní přípravě. Byl skvělý. Byl dobrý, ale jako to je, či mezi těmi mužmi pravidelně hrávat je trošku rozdíl. Souhlasím. Čiže keby jsme byli manažery United, tak by jsme měli aspoň nějaké info o tom Tuanzebem, Anzebem, jak se mu darilo. Mm -hmm. A kdyby se mu darilo, tak jednoznačně čtvrtý stoper Tuanzebe Anzebe a Smalling Jones, papa. Ale jak na to tu Anze bez dole nemá, tak Smalling jako čtvrtý stoper ještě na tu jednu sezonu asi logický krok. Asi ok, ale jo, asi jo, ale spíš jsem pro to tu Anze um, Názor na Matiče má stále na top klub, ne? Neběhá, je bez pohybu a na top klub měl v situaci, kdy v Anglii se hrál úplně jiný styl fotbalu, Teďka se prostě hraje agresivní toho fotbalu napadání, pressing a Matič absolutně nestíhá. Mě, mě ten týpek neuvěřitelně vytáčí. Neuvěřitelně do, pomal do pomalší ligy asi. No, jo, v Itálii by byl ještě dobrý furt. Určitě. Ale mě, mě Matič neuvěřitelným způsobem vytáčí a je... A, a kde ho pošleme? Pošleme ho do Interu Milano? Když má na 30. no, <laughs> do Interu by se hodil. To je prostě jaký ten interský styl přestupu. Ne fakt jako Matič, to je... Já osobně už bych tam radši v základu fakt viděl třeba McTominay místo něj i. Víš, hmm. aspoň někoho, kdo, kdo se hejbe. Určitě, do, ale do pomalší ligy určitě nějaký. Jo, jo, asi jo, asi Jako Ako jednoznačně, že a jsou top kluby, nie je to úplně top, top úroveň světová všetky, ale můžeme považovat tu prvou peťku za poměrně velké kluby, alebo šestku. Jo, souhlas. Čiže do Talianska někde hrací o Ligu majstrov, o Copa Italia, asi ideál. Um, tu máme potom toho Sergio Roberta, to tady máme zaberali. spoustu otázek, které jsme zbírali, jak na to koukám. Ako? Že tady máme spoustu otázek. No, no, no. no. A... Jedna tu je taká, akože, ona je možno vyzně dosť hlupo, ale mne to prišlo fajn vrcovi to objasniť. Tak ju tam dobre? No. Keď United v decembri riešili dočasnú náhradu za Murína, mohli teoreticky prikázať Moesovi, aby sa vrátil na lavičku, nakoľko má stále platný kontrakt on ten kontrakt platný nemá. Jemu ten kontrakt zrušili, tým pádem dostal kompenzáciu, čiže nemohli mu prikazať, lebo jemu ten kontrakt nie, nie, nie je platný. Čiže nie. To je, ale zaj, to je, to je, to je akoby zajímavý, ale point tohle zrovna. Hej, mne to přišlo tak, jako, že já jsem ako si povedal, že preboha, Boha jasné, že nie, ale prišlo mi to fajn borcovi to objasniť, mm -hmm. lebo on, oni vlastne mu tu zmluvu prerušili, zmluva padla a bylo tam nějaký dodatok, že ak zmluva padne, v takom a takom budete mu musieť vyplatiť toľko a toľko. Jo, nějakou nejakú časť čiže on, ne oni Mojesovi čas z mu vyplatili, ale kontrakt je neplatný, zrušený, koniec. Rovnako to je aj s Múriňom. Múriňom mal kontrakt na ďalšie 3 sezóny, ale bolo tam, že ak ho budú chcieť vyhodiť, budú mu musieť oplatiť takú a takú časť nejakej kompenzačnej tejto. Uh -huh, uh -huh. Čiže preto bolo dať Mojesovi 6-ročný kontrakt absolútne blbost, lebo on skešoval riadne prachy. No, jasný, no. Pretože když máš 6 kontrakt a padne po 9 mesiacoch alebo 10, tak ta kompenzace musela být riadne, riadne vysoká. Hmm. Čiže tak. Souhlas. A co se týče těch dalších otázek, já jsem nej na to koukal a asi už bych ani žádné jako ne, nebral. <laughs> Protože podle mě, jednu jsme všechno A co se týče. Jednu vtip, po, jo, potom ty tvoje hlody klidně. Ale, ale, z těch jako normálních, tak tam je už jenom názor na Sisoka, a t... to jsme hovorili, top. Tak a zároveň bych si to rád nechal i do, do toho příštího týdne na, na rozebrání jakoby, hm, těch jednotlivých soutěží, jednotlivých cen v těch klubech, víš. Mm -hmm. Takže to bych asi ani, ty tam klidně můžeš dát a můžeme to zakončit tím, tam si přeští, co chceš. Je, prosím, iba jedno. No však, pojď. si vůbec Barcelona tak dobrého hráče, jako je Messi? Neměl by už konečně prestupit, aby měl reálnou šanci vyhrát Ligu mistru. No, tak povídej. Ne, <laughs> mě to, mě to, mě to tam vtipně pročítat, víš. <laughs> Aha. Ale už, už jsme tam měli i horší otázky, toto mi nepřijde z tak úplně. Ne. Nevím, tak jako... Že pro tě, aby si Messi prestupit, aby měl šancu vyhrat k Majstru, hej. Do reálu. <laughs> ale, ale to ne, ale... Já bych možná i Messiho viděl rád jinde. Neblázni. Já bych ho fakt rád viděl rád jinde, no. Neblázni. Tím nechci říct, že v Barce nemá šanci vyhrát Ligu mistrů, klidně příští rok může vyhrát. Je to jenom o nákupech, ten tým je dobrý, jenom tam potřebu doplnit. Ale ty ve, fakt rád bych viděl Messiho v Premier League, fakt jako hodně rád. No jako vyhledně, ale prostě Barca a si je to kupí. Jo, jasně, jasně, že jo, jasně, že jo, jednoznačně, ale, ale, kdyby byla nějaká šance, tak moc rád bych ho viděl v Premier League a jsem přesvědčený, že by tam byl top, že by byl prostě nejlepší hráč ligy. Já bych se ho těž rád viděl, ale doufám, že se to nestane. Proč? Nevím, za mě je prostě Messi Barcelona, tak to má být. Mm, asi jo, asi jo. Ale bylo by to hodně zajímavé. Bylo by to zajímavé to, to, to vidět, ale prostě asi to asi tak má být, že by prostě Messi byl v Barceloně celý život. Mm -hmm. To bude ideálné. Takže konec. <laughs> Či povedz za formulku a... Jo, OK. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Super, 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 A to jsem čekal. vidíme se zase zítra při rozebránu z Premier Poslední rozebráno týhle Budu sezóny. Slzy. Budu slzy. Budu slzy. Budu oběti. Si jako, když jde to do nějaké víry, musíte něco obětovat. <laughs> tak budete i teďka muset něco Čo obětovat. <laughs> Obětují nějaké, prostě... nějaké, ty krávy zabíjejí a tyhle věci, ne? Nebo ne? Prostě barána přinesíš. Pum, obeta. <laughs> ne, ale to se děje někde, ne? Že, že obětují tyhle ty krávy a tyhle věci. Nebo ne? <laughs> Nazdar. <laughs> ne, počkej, toto je vážné, toto potřebuji odpověď. <laughs> to <nie> je vážné. <laughs> OK. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, a tentokrát bez odpovědi. Tak čus. Ať žijou krávy.